Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který modruji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Ještě než se vrhneme na hosta, tak vám musíme říct pár věcí. Uh, určitě si v tuhle chvíli všímáte, že máme první díl, který natáčíme na video. Je to experimentální díl, uvidíme, jak se nám to uh, podaří. Za druhé potřebujeme poděkovat vám všem, co nás podporujete na Patreonu. Pokračujte v tom a přesvědčte své rodinné příslušníky a všechny kamarády, ať to dělají taky. Poděkovat partnerům téhle sezóny, což je firma Youngblock u tohohle dílu. Rádi budeme za váš feedback na všech platformách, kde komunikujeme, ať už je to Twitter, Instagram a právě nově YouTube, kam budeme asi dávat klipy z tohohle dílu. A naším dnešním hostem je Láďa Sinaj. Vítej. Dobrý den, děkuji za pozvání. Ahoj. Vítáme vás u dalšího podcastu Insider, který uvádím já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. ty jsi mi úplně vzal můj začátek, který jsem si tady složitě před. <laughs> protože byl připraven... strašně, protože byl strašně jako boomerský, trapný. Okay. Můžeš ho klidně říct, ať teda ne, ne ať nebudu se vlastně, jak seš MC pojďme Michal. Ra, pojďme ra, lá, budu, no. Já musím říct ještě na začátek, teda, že poslouchám Insider, takže jsem rád, že jste mě pozvali. My tě taky posloucháme. Testovací otázka, jaký díl tě nejvíc zaujal? S Vávrou. S, jo, jo, s, s Radkem, Radkem vavrou. Hmm. A co tě tam zaujalo nejvíc? Tak mluví jeho akcent takový jako takový ten starý pražský. <laughs> to se On to nevím o... taky strašný pražský akcent. Ale je to můj neoblíbenější díl, jednoznačně. Hmm. Tvůj? Můj je to neoblíbenější. Můj, ne. můj je to jeden jako z těch dobrých, ale já nemám úplně asi neoblíbenější. Tak, kdo je Láďa Sinaj? Láďa Sinaj, my taky koukáme na uh, tvoje videa a sledujeme tvůj podcast, to máš taky vlastně v jednom. Uh, který se dlouhodobě zabývají vlastně děním v českém hiphopu. Já vlastně fascinovaně sleduju tvoji cestu vlastně z nuly na sto, to znamená z, z pokojíčku a vyprávění vedle postele mm. s kýmkoliv, kdo přijde. Až dneska, kdy jsi z toho vybudoval vlastně platformu, která se jako systematicky zabývá tím, co se děje mm. vlastně v hiphopu a ve světě repu. Mm. Uh... A živí se tím teďka? Vlastně, A vlastně už tě to dneska živí. Jo, tak mě už to živí tři roky. No. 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 Ale jakože úplně živí. No, no, no. Ale ono to není úplně takhle. Já jsem původně uh, dělal něco podobného na Radio 1, kde jsme měli pořad uh, s Double Jam, který by the way, mi doporučil vás, váš podcast původně, takže ho zdravím. A... Ty to, ti to doporučil? Double J, DJ Double J. Hezký. On, on Rásek se, jmenuje. A ten doporučuje náš podcast. Jo, jo. Jo, super. A, to, no, už je dále, lidi, a to, je, to už je to, už je dlouho. A tohle jsem tam dělal. Vlastně to bylo dost podobné, zvali jsme se tam rapery a tak dále. A já jsem pak prostě s chodou okolností založil YouTube kanál, začal jsem točit jako zejména o botách původně, pak taky jako víceméně vtipný videa, to jsem točil asi tři roky. A pak vlastně jsem dostal nabídku, od, od go -outu, který rozdílely podcasty, jestli nechci to samý dělat by tam. A nakonec se vyplynulo to, že jsem si to prostě postavil doma a začal jsem to dělat na sebe. No. Hele, mě to, já tu historii tak nějak jako znám, ale vlastně mi to přijde fascinující, protože seš pro mě jeden z těch příkladů někoho, kdo přesně mě má nějaký background, řekněme, v médiu. A dneska je vlastně úplně samostatná jednotka, která si jako v podstatě zve, koho chce mm. a je kolem toho, když se podívám i na tvůj merch, je vlastně z toho, jako jsi pro mě příklad někoho, kdo si jako z toho, co měl, vybudoval svůj úplně svébytný svět, který, jako, který má jasnou fanouškovskou základnu, prodává své produkty, má své podporovatele a jako vlastně nikoho k tomu nepotřebuješ dalšího. To mm. by přijde fascinující. No, tak ono hodně tady těch postupů právě převzaných z toho repu, bych řekl, kde to takhle funguje. Takže třeba jsem točil na YouTube, YouTubeři dělají nějaký merch, většinou ten merch dělají přes někoho, který jim to prodává, vyrábí, i třeba navrhuje. A právě v repu je tohle standard, že rapeři si to dělají. Ne sami třeba úplně všechno, ale jakoby my nemáme to mají celý pod kontrolou a ten merch je většinou dražší, takže vlastně jsem šel tady tou cestou úplně tak nějak přirozeně funguju, takže prostě sleduju x různých věcí, odvětví a ze všeho, nebo z, jako ze všeho se snažím vzít to, co mě zaujme, nebo mi přijde dobrý a pak to aplikovat na tu svoji věc. A ten mě zaujal vždycky u tebe ten merch, protože hmm. Čekáš to přece jenom, nebo aspoň v mé generaci, staré generaci samozřejmě, čekáš to přesně od někoho, kdo je jako v tom mainstreamu nebo od nějakého repera, který mm. má tady milion plus a, a, podobně jako ty obrovský jména. A že jako podcaster přijde s merčem, což není tak úplně typický. Mě by spíš zajímalo, jak moc velkou část toho biznisu tvýho to tvoří. No to jak kdy. To záleží, jestli jako ten merč, jak je čerstvý, bych řekl. Teďka třeba jsem rok a půl neudělal nic nového, takže by se dalo že na procenta, to bude třeba 20 Když udělám hmm. něco nového, co je dobrý, tak to může být klidně 80 zase. Takže to opravdu záleží. A s tou velikostí, s tím merčem, uh, Million milion plus dělali merč, merč dělají třeba 8 let. Uh, taky to jako Logic tehdy ještě dělal prostě spokojíčku a sám to prodával lidem z ruky do ruky. Takže to, tam je to úplně normální, tohle, tohle je vlastně součást jako nějaký mm, podpory toho člověka. No. A mně to přijde, že my tady hodně řešíme uh, jako krizi takových těch standardních modelů, toho mediálního fungování, těch vydavatelství a tak dále. A vlastně strašně se mi líbí. A teda By the way, největší ohlasy za poslední dobu jsme měli i na díl s, s Jonášem Čumrykem, hmm. který ho tady zdravíme, uh, který jako byl, byl taky sonda do toho, hmm. jakým způsobem vlastně sociální sítě a nové formy komunikace jako úplně měnějí ten vztah mm. jako někoho, kdo má, a teď já nechci říkat v jakém segmentu, ale má nějakou hodnotu, produkuje nějaký v obsah, ať, je to, ať jsou to špičkový videa k hiphopu, anebo je to repový podcast, nebo cokoliv dalšího, vlastně. a je schopný vlastně bez uh, čehokoliv dalšího si mm. to postavit sám mm. na sebe, což ty jsi exemplární příklad někoho, kdo to vlastně dokázal. Mm. Jo, Já zase jako s médiama, nemám jako zkušenost víceméně, jsem dělal na tom rádiu jedna, ale to byl vlastně pořád, který byl jednou za týden jednu hodinu v 9 večer, takže to byl taký odsunutý, vlastně jsme ani s tím managementem nepřišli moc do kontaktu, takže já vlastně nemám nějaký mediální uh, zkušenosti ale jako vím, jak to tam fungovalo a vím, kolik jsem tam z toho měl peněz a prostě spojil jsem si jedna a jedna dohromady a prostě uvědomil jsem si, že se z toho dá vydělat mnohem jako víc peněz. No. A jinak s tím merčem, já jsem dělal první merch, když třeba jsem měl tisíc followerů na Instagramu jenom. Hmm. Jsem udělal tehdy, uh, líbily se mi fotbalové šály, protože jeden ruský návrhář, jako Rupsinský, prostě dal do kolekce jako standardní fotbalový šály normálně, akorát prostě s jiným designem. Já jsem si to prostě vygoogloval, kde se to dělá, prostě tady v Čechách, zadal jsem to, vyrobil jsem jich 35 kusů a už jsem normálně prostě sel no si Prodal všechny. Hmm. Jo. To, ten zlom přišel až s tím e-shopem, no, kdy vlastně to už vlastně je automatizovaný. To jsem si teda taky dělal sám, dělal jsem to asi půl roku, jako bylo to hrozný, ale to jsem vlastně chodil do práce a pak jsem spustil e-shop sobotu večer, za dvě hodiny jsem vydělal dvě svoje platy a druhý den jsem dal výpověď. No. Hala, <laughs> a kdybys to měl jako popsat v celku, protože ještě jedna věc a o tom, to mě zajímá strašně u toho hiphopu. Hmm. Um, strašně lidí, hodně z těch jako starší generací, se na to kouká jako na úplně triviální činnost, že to je prostě, Jo, tak si někdo sedne takhle před kameru s někým si povídá nebo natáčí nějaký podcast nebo si natiskne nějaký tričko. Hmm. Přesně jako uh, hybově asi natočí nějaký klip. někdo si zpívá. Prostě je to úplně jednoduchý. Hmm. Ale když máš obsáhnout všechny ty činnosti, včetně toho, aby si zaujal tisíce, desítky, tisíc, stovky tisíc jako lidí, kteří se na to podívají, hmm. sledují to, koupí si merch a tak dále, tak je to celkem. Uh jako dost práce. No, tak musíš. Hodně o tom mluví Petr Mára, musíš si vybudovat tu svoji značku. No. Já jsem to dělal dva roky, tři roky skoro zadarmo. Prostě snažil jsem se dělat zábavný videa, autentický, který třeba mají i nějakou hodnotu. Prostě těm lidem se to líbilo, věřili mi to. A pak jsem začal dělat ty podcasty. No a tak já rap sleduju 20 let, prostě jsem v tom, poslouchám to každý den, jsem v tom od 15, jako docela dost aktivně se kolem toho pohybuju, takže pro mě to jako problém nebyl, ale jako nejde se rozhodnout jako dneska, že budeš dělat podcast o repu a teď ho začneš dělat, protože to prostě to ti neprojde. Mě, mě hmm. na tom, co, co mě na tom baví, a konec konců i na tom českým repu, nebo jako u těch, co jsou teďka nejvíc vidět v českém repu. Uh, když Apolena Rychlíková napsala známý článek o milion plus. Hmm. Často, často, myslím, často, se o tom bavili, často uh, myslím si, že obecně, že lidi, hmm. jak berou rap, lidi, kteří asi nesledují rap, jo, tak ho berou jako za nějaký hlas ulice, za nějakou jako, za nějaký protest jo, hmm. proti společnosti, tak vlastně, když to sleduješ podrobně, nebo podrobnějc, já to nesleduju zase tak jako podrobně, ale, ale není mi to úplně cizí tak zjistí, že vlastně je to opak. Je to, aspoň já to tak cítím, jo? třeba řekne, že to je jinak, ale pro mě to je opak, pro mě to je vlastně podnikání, pro mě to je biznis a pro mě to je doznačný míry kapitalismus, čistý kapit jako úplně ten opravdu křišťálový kapitalismus, kdy ty kluci ví, že musí makat a když se podíváš na ty milion Plus, který jsou dneska asi největší label, který, který tady v Česku je, hmm. repový, tak uh, oni mají neuvěřitelnou frekvenci klipů, jo, který chrli, no. aby, aby prostě zjevně jako vytočili ten potenciál, který cítí na tom trhu. Jo. Což mě na to baví. Jak vidíš to podobně, nebo to vidíš jinak? No teď to řekl hrozně moc. <laughs> nevím, na co mám reagovat první. Milion plus, ano. Tlačí to, to je jeden z modelů, který prostě funguje v zahraničí, především na jihu Ameriky, kde prostě se to takhle dělá, jako jsou rapeři, kteří vydávají prostě 20 klidně CDček za rok. Gucci Mane napsal, nevím, 300 CDček, když seděl ve vězení. A to je, jeden, je to jeden z modelů, Je no. spíš jde o ten mindset, jo? Je to, je to skutečně tak, že jako je ten můj věm správný, že jsou to kapitalisti, Podnikatele. Určitě. A jasně. není to hlasulice. Tak to je jedna z, jako, z takových hlavních témat jako repu uh, ze zdola nahoru, jdeš, jo. A uděláš si to jako by sám. A myslíš A, si, že teda Polena nikomu. Rychlíková se plete? Uh, v čem? V tom svém vyznění toho článku, kde ona to vnímá. Ne, ne, tak my jsme, my jsme se i o tom bavili, že vlastně ten. Trošku skáčeme, ale jakože ten komentář, který nás asi všechny zaujal, tak byl takový, Protože uh, Apolena na to jde vlastně trošku z té druhé strany, jako té levice. A mě vlast... Já jsem se vlastně strašně divil, že jí se líbí milion Plus mm. jo, a ty písničky. Mm. Uh, a ona to tam popisuje, že to je vlastně jako poza, že to není vůbec jako realita, že ty kluci si jako vončí. Ale jako v, vlastně v realitě je to jako trochu jinak. A já jsem jí tam někde psal, že. Uh, mi vlastně přijde milion plus jako anarchokapitalismus na steroidech, že to je jako hmm. vlastně cash, ženský drogy, všechno, jako že to, jo, jako že tam, že jako nic moc jiného tam neřešej. Hmm. No, mně to přišlo, že to jako vidí tak jako romanticky docela spíš, jako tím, že do toho asi jako nevidí, poslouchá to ve sluchátkách zřejmě, takže to pak to, prostě tu hudbu vnímáš jinak a k těm lidem si uděláš Jiný vztah, než kdyby prostě si vedle nich bydlel. No, to je to pro. Ale mě tam zaujal komentář, co tam pak psala, že teď poslouchá můj podcast a tam jako napsala, hej, rep, poslouchej i lidi jako přes 30. takže to tak jako vyznělo, <laughs> že, jak, jak, že tam psala i to hej. Takže, hey, že, hej, hej kámo. No, no. Uh, zdravíme polenu. Přesně. Uh, Jinak ještě k tomu, abych, zpromiň, k tomu, jasně. abych se vrátil. Uh, ano, je to kapitalismus, ale vlastně přemýšlel jsem, když jste mi sem pozvali, že čekal jsem, jako, že se o tomhle budeme bavit, jsou tady i, i lidi, kteří opravdu jako jsou z té ulice. Že jako většina těch raperů, kteří jsou teď hodně vidět, tak jsou jako kluci, kteří jako nejsou jako z chudoby, jo, úplně. Jsou to kluci, kteří mají prostě od malička internet, sledují to, jako, jsou to většinou chytří spíš kluci, kteří jako se dokázali zorientovat a ta hudba se jim líbila, a zkusili to a vyšlo to. Pak jsou tady ale. Mm, no a já nevím, největší jich problém byl třeba, že se rozvedli rodiče nebo už taky ty standardní jo. jako věci, které. Ale, který se tím můžu ale pak jsou tady prostě třeba některý romský rapeři, který opravdu to tam posílají jako tvrdě a, a jako tam jim to věříš. No třeba zmíněn bych Dollar Prince jako jednou za všechny, který teda okay. bydlí v Anglii ale má fakt zajímavý příběh a mám s nimi podcast a má skvělé věci. Ten jsem teda neviděl, ale um, takhle mě vlastně zajímá vlast, trošku ten kontrast toho, jak se na to dívají lidi, kteří o tom jako píšou, uh, sledují to a říkají, hele, tak přesně, to je jako něco, co není moc sofistikovaný, někdo si vezme mikrofon, něco dělá, ale pokud se uděláš i na ten milion plus, i já PSA, i další, tak jsou to vlastně celkem profesionální jako firmy v zásadě, hmm. jo. Ale ty jako jak v čem vlastně, jo? No. Nejde si to úplně takhle jako říct, že by všichni byli totálně profesionální ve všem. Ne všichni, ale ty jako ty velký. No, jako taky tam, jako není to ještě, furt to není ještě tak, jak to je třeba v Anglii, nebo prostě v Americe, že mají fakt týmy brutálních profesionálů, který prostě zatím stojí a to jsou lidi, kteří speciálně prostě máš v Americe, v Anglii máš lidi, kteří dělají jenom repoji marketing, nic jiného prostě a zajímají se, starají se o tu komunikaci. To tady není jako. Ty lidi si to víceméně furt dělají jako by sami, skoro všechno, protože tady ani nemáš jako by komu to zadat. No a... dobře, ale když se podíváš jako na tu strukturu Milion Plus, no. tak tam jako tam mají kreativního ředitele, mají tam vlastně manažera, který to celý dává dohromady, jako uh, plyvou ty klipy, ty jsou na vlastně špičkový úroveň hmm. to jako taky vyžaduje asi hodně jako přemýšlení, vymýšlení a pak jako schopnosti to takhle natočit. Ta komunikace na tom soušlu, jako, to, jako působí to hodně profesionálně. Jo, jasně, tak Million Plus funguje prostě jako firma, no. Jako to je asi to slovo, kterým bych to shrnul, prostě. Million... to reálně je i firma, ne? No myslím, tak vše, všichni mají firmy, všichni mají už jak víceméně. Firmy. Jako málo kdo už je jako osobe, či, ale mm, Někteří lidi, jako někteří lidi třeba jsou trošku víc pankáči, a někteří jsou asi víc profesionálnější. No. Ještě dneska se ti tř třeba stane, že prostě někdo oznámí klip a ten klip pak nevíde a vyjde druhý den. Jo, jo. Což u milion plus se ti samozřejmě nestane. Okay. Jako je, to, je to profesionální dost, ale ještě furt to není na jako té světové úrovni. Kolik to může být jako, kolik může mít takovýhle label jako obrat? Já jsem na to teda nekoukal Jako kolik to může vydělat peněz? Tak může to vydělat docela dost peněz. No a jako desítky milionů, ne? Předpokládám. A ony no, hodně, tak já bych... se dělej dost. No to já chápu, ale jako ten celé. A, ale jako ono, když... ono, je strašně jako těžký. Uh, vlastně to nezjistíš, nemáš to jak zjistit, protože uh, v repu taky, nebo obecně v hudbě funguje ještě pořád takový to, jakože koncerty hodně často bývají na Na ruku. Na ruku takže to se dá zjistit z toho, co já tak jako vnímám a tak jako slýchám, tak bych řekl, že třeba když bych dal top 10 raperů v Čechách jako jednotek, jakože lidí, tak bych řekl, že to je 100 až 150 mega ročně, bych řekl, že můžou dát dohromady. Hezky. Já jsem, ty si v jednom rozhodu, myslím si, že na Refresheru říkal, že ale ty rapeři jsou v podstatě jako chudší příbuzný youtuberů. Jo, že, hmm. že ten youtuber, že ten rapper jako dává na odiv to, co vydělá, hmm. zatímco ten youtuber jako sedí v tom křesle hmm. někde v tom pokojíčku a má plný účet peněz. Jo, jo to je ten to faktor toho, že youtuber jako neflexí, no. Youtuber vlastně moc nechce, aby ty lidi věděli, že má ty prachy. Protože... A myslíš, že vydělá opravdu, jako když si vezmeš těch top 100? No. Top 10 spíš v Česku, jo, jo. že vydělají víc ty youtuberi, než, než... Ale v Čechách je třeba youtuber, který to vydělá sám tohle. Jmenuje se jo. Bugstrix. 150. Hmm. 150 nemůžu. Myslím, 0. že jo. Jako... v oba se říká, že vydává opravdu hodně. Myslím, že jo. Jako... No, no nevím, okay. če Čeklout psal poslední informaci, co psal checklout streamer, který jako tyhle věci ho zajímají, tak tam psal, že, že Čeklout dá klidně 30 mega za měsíc. Což teda, ale on má anglický kanál, točí každý den dvě, dvě videa, jo. on točí fakt hodně. OK. Ale jako ne nepřekvapilo by mě to, kdyby dal třeba 100. Je to možný. Nevím, Jonáš bych to možná. <laughs> Jonáš, Jonáš by, Jonáš by stejně, vlastně jako... <laughs> s náma to dělá jen pro zábavu. Hele, to mi přijde, to mi přijde zajímavý. A je to, je to jako když vemeš ten celek, to znamená včetně merče dalších nějakých partnerství, nebo jsou to čistý příjmy jako z platformy? Ne, to je všechno dohromady. je to všechno dohromady. Vždycky je to všechno dohromady. To všechno dohromady. To všechno dohromady. Okay. Jako, ty lidi nefungují takhle, že by dělali jednu věc prostě. Okay. To nefunguje. rapeři mají koncerty, mají merch, mají peníze ze streamu a mají peníze z YouTube minimálně. Moc nedělají reklamy, okay. někteří dělají, někteří nedělají vůbec. Mm. Stojí si za tím, že to nedělají. Ale prostě, je to víc věcí dohromady, stejně jako u mě. Co mě tam uh, přijde zajímavý, když jsi mluvil o Anglii, já třeba sleduju víc než Česko, třeba Francii což je druhý vlastně po Spojených státech největší trh mm. rapovej nebo hiphopovej. A tam je hrozně zajímavý ten příběh těch jednotlivých lidí, jo, který začíná to většinou klasicky, na, na tom předměstí, na tom bánli, je prostě nějaký freestyle kluk, mladý, 14, 15, i im, míň, jede pět let nějaký freestyle betly a, a prostě mm. jako snaží se prosadit, pak přijde nějaká firma, ideálně francouzský Universal Music, dá mu smlouvu, mm začne ten opravdová sláva, ale furt je to subkultura, jo? Fur, furt, se pohybuje v nějaké subkultuře a potom u těch jakoby opravdu největších, a tam jsou v obrovský jména, v obrovský peníze, tak se vždycky svične do toho mainstreamu. Mm. A teď přesně, začne točit filmy, jo, v obrovský mm, mm, prostě mm, filmy. Prostě celebrita. Celebrita, jo. A, a, tady typicky u toho Izomandiase, když o něm budu mluvit, jako, který ho považuji za to největší jméno té současné české scény, tak mi vlastně ještě chybí tenhle krok, hmm. kdy se to jako svýčne do toho mainstreamu. Jo, jo. No, vás, to jsem řešil, jako to řeším v podcastech, jako furt víceméně tohle. Uh, na Slovensku trochu rytmus. To je vlastně jediná osoba, která. Tě, ale je, jako, je, rytmus ještě zajímavý něčím? Kromě hmm. toho, že se jako přilil do té celebrity, že vlastně no. každý ví, kdo je rytmus. No. Tak je zajímavé tímhle jako minimálně. No. Že je to jediný, kdo to dokázal narvat těm lidem, který to vlastně vůbec nezajímá. A co k tomu jako chybí, víš? Mě zajímá, co. Protože když budu no, co k tomu chybí, film, Ale je to dobře? No, no to já je to myslím, dobře? že to je dobře. No, ty, myslím, je se, je ty dobře. se musíš prostě natlačit různě, jako. Mm, to prostě musíš jít ke Krauzovi, musíš jít k Šípovi, musíš... Uh, a tohle ale já si teď za poslední dobu vůbec nevybavím nic jako zajímavého, co on natočil, nebo nějakou, jako východ. No No tak on už nemusí, že jo? No právě jo, ale... Na existuje uh, track, který dělá Pauli Garant, který se jmenuje Forma, kde, kde Rytmus vystupuje a repuje tam, že už nemusí nic dělat, Což mm, no? Mm. poměrně jako nová a co věc. To, o to tom rapu pořád <laughs> <laughs> Ne, natáče. ale on, on asi zjevně už jako nepotřebuje. No, ale u rytmu se taky prostě jako rap je hra mladých mužů. Rytmusově je 43 nebo něco takového. To mm. takový, jo, už jako mm. se tím moc nechce jako repovat. To už si zarepuješ jako tak, jako, že se ti chce. Jenom. Nebo... Ale jako, že bys to chtěl prostě drtit, tak to asi moc ne. No, no a mě spíš zajímá, jako myslíš si, že chtějí přesně jít k tomu šípovi, že chtějí jít k tomu. No, myslím si, že nechtějí. Myslím, myslím si, že nechtějí, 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 protože jinak už by se to stalo a historicky tady to prostě v českém repu není. Mohli to udělat PS a Vladimír to mohl udělat ve své době. Tak to, ale ten byl hodně už na hraně toho, ne? Ten uh... už byl taková jako polocelebrita, jako v jednu dobu dokonce vzniklo nějaký hnutí, aby už <laughs> uh, skončili rozhovory s Vladimírem. Hmm, uh... jen, že on tak mně přišlo, že on tolik netlačil tu hudbu, víš, on jo. vždycky přišel do rozhovoru a řešil tam architekturu, knížky, kmeny, kmeny. on chodil k kmeny, kmeny kmeny. těm kmenům No a tak to je úplně jedno, ale vlastně stal se z něho, stal se z něho čistě jako člověka nějaký širší společenský fenomén, mm. který právě Ale jako měl Ale mi, že kvůli té hudbě úplně. Tak podle mě to bylo strašně integrální součást toho všeho. Já si kdyby přišel sám a řekl, hele, mám tady kmeny, tak si všichni řekl, jo, to jako fajn, ale jako bylo, ta jeho cesta celá byla zajímavá. Bym mm. Mi přijde, no. Já tam vidím ještě teda z té druhé strany, jo? že podle mě to není až Aspoň mi to tak přijde, jo? ty o tom víš víc, ale podle mě to je i problém té druhé strany na, u těch lidí, kteří před v podstatě představují tu popkulturu, ať už je to tady šíp, kraus a tak dále, ale i u těch filmů, a, a to bude třeba hřebej, to je jedno. Mm. Jo? Ale já, kdybych dělal film, nevím, s jakoukoliv zápletkou a potřeboval bych tam nějakého jako výrazného typu, tak třeba jdu za tím Izomandy, já jsem, protože to mi přinese úspěch toho filmu. Mm. Podle mě tam jako chybí tahle úvaha, Nebo jo, jako ale, obecně v Česku. Chybí to z obou stran. A to je právě to, co jako na tom Slovensku funguje a co se tam jako děje a neděje. Tam prostě uh, skoro úplně všichni berou rap vážně. Obecná společnost, ty rapeři jsou tam moje celebrity, no mají Ačkový prostě, jako třeba je tady Landa prostě. Nebo jako nevím kdo. Uh, nevím kdo, prostě Tomáš Kus třeba, yes, jo? Je. prostě znají všichni a jako nedělej si z nich legraci. Prostě zvou je do normálně mainstreamových uh, show na televizi a, a, ty, a ty lidi je tak berou, taky se tam projevá mnohem víc sérieček, jako fyzických, mm -hmm. ta podpora je tam mnohem větší a zároveň zase z druhé strany, ty rapeři, i když jsou tam mega celebrity, zároveň uh, pořád prostě uh, supportují tu komunitu, když to tady, se to takhle neděje. Tady prostě ti vyroste rapper z komunity a dost často pak už jako zas tak tu komunitu jako hm, nehroutí, když to tak řeknu. nesedí se v ní tak asi, nebo nevím. A prostě začne si na sebe, jako tak se jako uzavře docela a, a jde si na sebe a už, a už neřeší ani tu komunitu, ale ani ten mainstream. Hele, a No ale vla, jako ne, ne, není to vlastně trochu v kontrastu, uh, že ty jsi říkal, že, jak jsi říkal, že rap je zábava mladých mužů hmm. nebo disciplína. Uh, a ve chvíli, kdy se ty přeleješ z toho, protože je určitý náboj toho žánru, který je takovej proti mainstreamovej. Jako je tam vymezení že jo, vůči tomu, jako je to, je, to, je, to, je to, jako určitá atraktivita toho, toho že jako trošku si dáš prdel z té mainstreamové hudby, společnosti a tak dále. A ve chvíli, kdy se sám staneš součástí toho mainstreamu, tak to strašně ztrácí to kouzlo. Jo, já rozumím, mě... že Rytmus už to nepotřebuje, jako nepotřebuje, že víš bude. Co, ty si to můžeš vzít sebou, ty prvky toho. Ty si to prostě můžeš vzít sebou a těm lidem to narva do a zařídit to, aby oni to tak brali, že tak je a tečka. Jako aby se ti nesmáli za to, že máš prostě zuby s diamantama. Prostě máš zuby <laughs> s diamantama. Máš prostě kerku na, na držce, tak máš kerku na držce prostě. A to já myslím, že no to, tohle já chápu, jako ta akceptace té společnosti, ale spíš, jestli ty tomu člověkovi dál věříš, že je nějak vymezený vůči tomu mainstreamu, když pak bude chodit ke Krauzovi, k Šípovi a bude... bude... No, ale to, že tam nechodí, neznamená, že není vymezený. Já jsem viděl teda milion plus v Nebo je není s novou, to. a tam byl no. dost vymezený. No, ale to zrovna podle mě bylo tlakem toho Red Bullu, který tehdy uváděl ten dokument, No. a vlastně jako měl ambici to, to, dostat do většího mainstreamu a profilovat se jako Red Bull na tom. To nebylo tak, že podle mě milion plus toužil potom jít do snídaně s novou. Já si myslím, že tam chtěli jít. Že tam chtěli jít? Mm. Oni okay. by tam nějak nešli. No to je asi pravda. Já si myslel, že se to nebylo jako v tom v rámci toho partnerství s tím... Ne, já myslím, já jsem četl ten rozhovor Esquire, myslím, a tam říkal, no. že tam chtěl jít, protože to bylo jako, že to byla zábava. Jo. Čili je to jako posunulo v tom vnímání jako směrem. Ne, on tam chtěl jít jenom jako ze srandy prostě. <laughs> to je trošku a jako těžký trolling. Oni on ho tam zvali samotný a on řekl, že tam přijel jedině všichni, všichni. Jo. a že to prostě bylo sprdele. Jo. Že mu to přišlo vtipný. Jo. Okay. Uh, když srovnáš tu dnešní generaci reperů a tu naší generaci, no to máš je mladší než já, ale což jsou PSH samozřejmě, jo, asi nejvíc, Uh, India věc, věc, taky. jsem Mitři? Mě mitři, Tak mitři, jen, jsou. No. Uh, Hugo Toks, když vezmu trošku o pár let zpátky. Uh, když srovnáš tyhle dvě věci, protože ty PSH byly, si pamatuju úplně první single, který jsem slyšel, byl Penerský desert, mm -hmm. legendární věc, tak byly taky jakoby v podstatě úspěšný komerčně. Mm -hmm. jo, asi jo, já předpokládám, že jo, myslím, že Orion toho do dneška asi žije částečně. <laughs> a uh, když je srovnáš, lišej se. Já jsem totiž ne, no, mě, zaujalo, Se brutálně, samozřejmě. Mě zaujalo, že ty si přesně jsem koukal, jaký alba si jmenoval jako ty nejzásadnější no, no. pro tu českou repou scénu. A byli to, jak, čekal jsem, že řekneš nějaký jako úplně uh, opravdu alternativní jména. A ty si řekl vlastně tyhle, ty, jo, což, je, což je. Jako repertuá repertuár, repertuár je. Sh, je jo. Určitě jedno z nejzásadnějších. Bylo to vlastně první fyzická deska dlouho která vyšla nezávisle v v českém repu. Předtím byl chaos, který samozřejmě byly upsaný, teď nevím ke komu, to je jedno, prostě byli upsaný k majoru, měli tam úplně šílenou smlouvu a prostě museli chodit do, do SA všude a vlastně, vlastně to ten rep tady trošičku zabrzdilo. Ten, no. Tady ten moment, který byli všude, že jo, a nebylo to tak, že právě tehdy si jako to všichni poprvé zaznamenali? No, jako vlastně... bylo, ale ono to bylo, ono to bylo moc brzo pro tu scénu. Ne jo. Že ta scéna to vůbec nebyla ready, teď se vůči jim celá scéna vymezila a byl to jako problém. Do toho oni měli prostě šílenou smlouvu, jakože šílenou stylem, že po deseti tisících kusech máš třeba jedno procento a podobně. <laughs> takže jako fakt nesmysl. A takže oni z toho vlastně nic neměli ani ve finále, takže oni si tam udělali čtyři desky, pak chtěli jít na sebe, některý přestali, uh, jediný vlastně je de, ještě DFK to. A bylo to moc brzo pro tu scénu, podle mě, no. vlastně, vlastně to zabrzdilo trochu a ta scéna se ještě víc stáhla. Jo. Ne, nebylo to ready prostě. Na Slovensku tenhle moment přišel až o deset let později z kontrafa, kdy už prostě ty lidi tam na to byli připravení, ale i oni měli jakoby problémy mít klip hit parádě, vím, že to byl velký téma, jako který normálně uh, Rytmus prostě musel normálně řvát na lidi, prostě jako, že proberte se a za tři roky už to tam měla celá, celá, scéna, že No, To je pravda, že ten nástup vlastně na tom Slovensku byl jako masový toho kontrafaktu, mm, že to jako mm. vyrostlo vlastně no. celkem tak jako organicky probouralo se to do toho mainstreamu. A tady, já si pamatuju, že je i docela slavný klip, když super krušli do do nějaký parádis a moderovala no, to tehdy jo, Kateřina Kristelová a jo. a bylo jako je to šílený se vlastně na to teďka koukat, jo. No, to je podobný moment jako ten Izomand, jestlí na vlastně. No jo, ale já u toho milionu plus, i když se podíváme na tu historku teďka s tím Forbesem a Esquirem, tak to přece ukazuje jako úplně úplnou změnu toho vztahu toho labelu a těch umělců vůči těm médiím, vůči tomu mainstreamu, protože mhm. Tehdy to přesně, jak jsi to popisoval, byl vztah. My jsme velká nahrávací společnost, vy jste nějaký, nějaký chaos nebo někdo takový, tak my vám tady dáme nějaký jedno procento a, mm -hmm. a jako dělejte a jděte a tamhle do ESA, my vám to tam natlačíme. Kdež to dneska je to vlastně vztah úplně opačný, kdy ten label říká, my máme kanál na YouTube, každý z těch našich umělců má, my tam, dáme, my tam dáme klip, který za den, dva, tři má stovky tisíc, vlastně Jako přehrání, hmm. a my jsme schopní. My nepotřebujeme žádnou společnost k tomu, aby jsme si vydělali na, na té své slávě ve smyslu merch. Prostě to prodáme. My máme tu ty lidi. Hmm. My nepotřebujeme tři prostředníky, abychom se dostali do nějaké televize. Což to a to ukázalo... máš se vším tak. To no máš jako takový jak vlastně, Že, že jako seš vlastně dneska úplně přehozený do stavu, kdy ty umělci už dneska držej, stejně jako ty, když máš svůj podcast, stejně jako my, držíme nějaký, nějakou komunitu, jsme schopni s ním mluvit. A to, má, to je dneska to, co má tu hodnotu, a ne těch pět prostředníků, kteří jako říkají, že něco jsou schopni udělat. Hmm. My jsme tady třeba dodat, my jsme dokonce dostali nabídku na promo jedné české reperky. Jo, jo, jo. Jo. Mm -hmm. což mě totálně šokovalo, protože byla tak zhruba o 20 let mladší než my. No, no, ale ještě k těm majdřům. Oni majdři fungují Pořád hodně. A možná nikdy nefungovaly víc než teď v České no. repu. Ale uh, ty majory s příchodem přesně tady těch modelů a příchodem důležitosti digitálních platform naprosto změnili svoji jakoby, m, funkci, kdybych to tak řekl. A ty majory fungují jako distribuce, protože uh, Spotify nebo YouTube se s tebou jako s jednotlivcem prostě bavit úplně nebude. nebude. A ty major labely mají prostě kontakty tam a, a funguje to líp. Takže majory dělají hodně distribuce. Minimum Plus je pod Sony, podle mě. A tam to ne, Pod Univerzlem. Okay. A, a většina, většina teda jsou pod, pod Warnerem, třeba Blackfoot je taky pod Univerzlem. A tam to funguje jak? Jako oni jim řeknou: Hele, my vám to domluvíme s tou platformou eee, a pomůžeme vám s tím. Ne, oni jim to tam prostě dají. A, a díky tomu, že o, o, prostě. Ten, ten, major label tam má nějakou prostě pozici, když to tak řeknu, tak to prostě funguje líp. Můžou ti tam udělat banner, můžou ti dostat do playlistů a tak dále, a tak dále. Okay. Můžou okay. Uh, na YouTube díky tomu mají větší jako revenue a tak. Z těch videí třeba. Jo. Když si, Tomáš, už na to narazil? Ještě, sorry, ještě no. taky hodně uh, řešit to, že když ti někdo dá písničku třeba na YouTube, tak oni ti smažou. Že to je tak, taky třeba těžký jako jo, jako udělat. Když takový, tam jako, no, jedno, jako když někdo uh, jiný tam no, svého toho. Když jsi jako jo, jednotlivý, jo, tak, jo, tak jo, to je docela těžký jo, třeba jo, udělat. Jo, jo, A poslední věc je třeba uh, modrá fajfka na Instagramu. Že. Jo. To taky ti vyřeší. To ti taky vyřešil nebo? No, no víc celá stejná to má, zjistím všem bezky. No to já vím, ale já si myslel, že to je jako, že po nějakém počtu ti jako si ne. tam zažádáš. Že takhle to fungovalo, ty, ty schvalovací procesy? Uh, no takhle to funguje částečně, ale jako všichni, koho znám skoro, tak to ne, mají protečně. takhle. No, OK. Přes ty majory. Když Tomáš uh, to narazil na ten vztah k médiím, jak vlastně ty třeba konzum, konzumáš vůbec dneska nějaký média, jako standardní, tradiční. Jako zprávy, myslíš? Třeba, no. Ne, cokoliv, jako cokoliv, obecně. Cokoliv. A nebo prostě, když jenom podcasty, Máš předplatní jen... něčeho máš, jako. No, já jako nečtu na internetu, čtu, mm -hmm. čtu knížky. A takže jenom video, audio, čtu na Twitteru, teda krátký, jakoby. Mm -hmm. Ale že bych si přečet článek nějakou, jako mm -hmm. úvahu dlouhou, to, to nedělám. Koukám občas na DVTV, když je tam zajímavý host pro mě, poslouchám váš podcast. Uh, no a Twitter víceméně, z Twitteru jako čerpám tady to, jako co se, co, se, stalo nebo nestalo. Hodně, hodně konzumu fotbalový obsah docela. Mraky. Takže vlastně jsem nad tím teď přemýšlel, kudy běží zajíc. Jo, jo. Co no. jsem si říkal, kdyby to nebylo takhle jako přes ten Zoom, nebo přes co oni to dělají, no. tak, by, tak bych se nebál říct, že je to nejlepší český podcast. Ale jako, mně to je, přijde, to je bomba. S, jo, je škoda, že to není trošku jako víc, ale zase je to jako strašně autentický v tomhle ohledu. Hmm. No tak to, to by bylo i jako, kdyby to bylo fakt na mikrofony, tak, tak bych to no, jako podepsal, že je to, že je to bomba. Protože mě paradoxně víc baví podcasty bez hostů mnohem. Kde někdo vypráví, no, jako. Kde jsou povídám. vždycky dva společně jenom. Jo. Protože mi přijde, že vždycky, když poslouch, jako s hostem se ten podcast hůř dělá, i hůř vlastně konzumuje. Protože ty vždycky si to pustíš a je to vlastně trošku jiný podcast. Hmm. Takže já mám vlastně rád, proto mám i rád off-season třeba. Off -season je dobrý, když, tam, když tam nemají hosta, tak ta energie mezi nimi je prostě super a známe je a jo. poslouchám to a baví mě to. Když tam přijde někdo jiný, ta energie se najednou trošku změní. Jo, to je pravda. A proto se mi líbí ten, kudy běží zajíc, to je fakt jako dobrý. No tak on má dva, on má kudy běží zajíc a ještě jeden. No to má poměl. to MMA, já no, MMA, no, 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 já no jsem, MMA, já poslouchám to o tom fotbalu. No. Je to, uh, podle mě, taková královská disciplína, jo, protože s tím hostem je to samozřejmě vždycky, jako každý host je jiný, jak říkáš, jo, je to vždycky jiný podcast, ale může to tam sednout, aniž by si chtěl, mm. jo, když to u toho, když jsou tam lidi bez hosta, jako to sedne, jenom když fakt máš dobrou přípravu. no. Mm že prostě Miloš s Lučkem a jejich nejhorší zvuk v České republice. <laughs> ne, víš co, ale jako ono, když to točíte ve dvou jenom, tak ty lidi to poslouchají a poslouchají to většinou dlouhou dobu. Hmm. A ta komunita je vybudovaná na vás dvou, takže ty vlastně, tam můžeš říkat úplný hovna, ale pro, ty lidi už jako vás mají rádi, takže to poslouchají. A mě to vlastně baví poslouchat úplný hovna prostě od lidí, který mám rád. A mě by to asi nebavilo, jako, já ti rozumím, a mě by to asi nebavilo to tvořit. Jako, že mě přijde strašně zajímavý si teď jako pozvat tebe minulý díl. Uh, jo, jakože máš já to chápu, volnost, ale je, je to jako nějaká konfrontace světů názorů. Jo, jo. A z toho je pro mě hodnota jako pro moderátora nebo posluchače o, jasný. Podle mě hledáš něco jiného. Podle mě v obou případech hledáš něco jiného. Jo, jo, jo. V tom hostovi hledáš hodnotu jako přidanou znalost. Jo, jo, jo. Když to, když to posloucháš jakože dva lidi, tak to bereš jako závodu. Ale, ale když děláš s tak já si nepusím nikdy každý díl. No, to je jasný, no, jasný, do jasný, to To, to jasný, rozumím. A když se dělá dva, si pustíš každý. To, to, já, když si pustím Joe a Rogana, tak si taky jako vybírá, no, vybírám, kdo tam je, protože některý lidi mi jako nic neříkají. A tak to je zase druhý extrém, a ty jsi... že on dělá každý den, jo. To... no, no to je jako ty, ty, jsi, ty, jsi, narazil na to, že ne, zprávy a zase rap byl hodně jako politický ve své době, určitě. Samozřejmě, třeba to první album PSH úplně ne, ale, ale spousta těch jako skupin kapel kolem jednotlivců, byla to vždycky nějaká politická výpověď, v Čechách. I v Česku, sociální, sociální mm, spíš, mm. jo. Uh, dneska už to úplně jako nevidíš, jo? Nebo... Ale vidíš, jako. Český rep není jenom milion plus, když se takhle řeknu. A je tady spoustu, nebo spoustu, jsou tady prostě. Jsou tady lidi, co to dělají, nejsou zas tak malí, jako a. Vlastně hodně poslední roky se stalo to, co já jsem předpovídal, že až se tohle stane, tak český rap bude fakt dobrý. A to je, když do něj jako imigranti, když tak řeknu, nebo prostě lidi, kteří se tady nenarodili, nebo lidi skoře na jinde. Čtvrtina scény jsou prostě rusky mluvící lidi. Mm -hmm. A máš tady prostě hodně zajímavý, fakt romský rapery a tak dále a tak dále. A tam už ty příběhy jsou asi jiný, jsou zajímavější. A nějaký ten příběh tam je. Jinak spíš rap mi přišel politicky v Americe hodně dřív a tam to vždycky bylo způsobení nějakýma konkrétníma jako událostma. Teď jsem třeba koukal na Netflixu, vyšel dokument o kreku, hmm. tak to vlastně bylo docela politický, protože oni nějak jako pouštěli Cox a že nějak za koks si dostal strašně malý flaster a za jo, Crack jo. si dostal hrozně moc. A tak o tom se tam repovalo, že jo, pak vlastně, a to je, to tam způsobilo tu nenávist vůči policajtům, protože vlastně Oni byli podpasený a pak něco blablabla. Bla, bla. Tak o tom se tam repovalo a pak jako no ne, ale, že, různý ale vždycky jako tady ty, ty věci. I ten vznik toho celého, vlastně to byl jako nějaký social movement? Ty spíš prostě... byl jako vznik, původně bych řekl, že repu teď tě doufám, že neřeknu jako sračku, ale takhle to vnímám já, jo. No. Tak vznik původně podle mě repu byl jako party. Okay. To byla spíš podle mě party hudba. jako, Hle, jako, my, než jako nějaká, já rozhodně odborný nejsem. No i minimálně ty jako první, co si pustím ze 70. a ze začátku 80. tak to je opravdu jako hej, ho, teď jsme tu a teď tu budeme tancovat, to jo? Je jako víceméně. Takže tam úplně... No to je takový, tak to bylo spíš, to bylo něco jako mezi dis diskem a... No jasně, no, tak, no jasně. Ale OK, tak já možná to mám, možná špatně, ale to mám jako asociovaný no první s politický jako rap, který jsem O kterým vím tak si je public Enemy a ano. NVA, že jo? A to, tak. to už je jako konec osmdesátek. To už je rap jako dávno existoval. OK, tak to s mám pocit, že asi jsme to začali možná poprvé vnímat, nebo to se sem začalo jako promítat. A v, a v té Americe to vždycky no, ale má nějaké A to byl, to byl jako... taky následek nějakých konkrétních událostí. No, to já ano. to já To, tak to pnutí v americké společnosti no, je, to myslím, že. Uh, asi jsme si můžeme vyhodnotit, že jako v histori, historii bylo stoprocentně, mm. letošní volby ukázaly nebo loňský volby ukázaly, že tam pořád přetrvává, možná se ještě jako uh, zesiluje, mm. ale ta hudba tam do toho pořád strašně promluvá do toho společenského dění, Black Lives Matter, oh, yeah. uh, nějaká část těch těch uh, těch reperů vlastně podpořila dokonce Trumpa, že? Mm. Uh, a ne malá, uh, 50 Cent, uh, uh, ještě někdo nevím, to je úplně jedno. A, a to asi na co naráží Michal, já mám ten stejný pocit, že vlastně v Česku je to takový... Je to party. Je to, no, party, ale ne, ale je tam v obsah jako jasně ze dna na vrchol, udělám si to sám a rodina a teda, ale jako není tam promluvání do té společenské diskuze moc. Není. Je uh... strašně jako omezený, nebo je... V Českém repu, když se objeví nějaký sociální témata, tak to spíš jsou jako konkrétní příběhy těch lidí, jo? Přesně tak. Přesně tak, ale že, no, to, to říkám, to jo, že jako tam je jako, málo, víš, že, tady jako tady je málo. Z, z jedna na vrchol a Ale a to zase není tak hrozný, víš co, takže nevím. Že co, není hrozný? No tak ty prezi tady nemají tak špatně, jako aby, aby jako kritizovali politickou no, jako, právě, jestli, situaci, jako, že uh, se to tam vždycky někde promítne, teď na tom posledním... Česká Florida. Jako jako zabijte babiše, zrušte jo. No, Což je docela silný politický statement, ale... Uh, vlastně, já když mi někdo řekne, nebo se mě zeptá, když si jako naposledy vybaví, že někdo z té scény jako promluvil do veřejných dění, tak je to jako, že před, já nevím, jestli to je deset let zpátky, Vladimír, tuším, někde řekl, že, že jako podporuje zelený mm. a nějak se angažoval v té kampani. Jo. Mm. Tak to je to asi to, jako naposledy. Nepamatuju. Ale ne? no, tak to ještě jako... No. Tak prostě, jako nevím, jako já se s těma rapery bavím, ne se všema samozřejmě, vlastně. mám nějakou svoji bublinu, ale jako nevšiml jsem si, že by nějaký z nich jako sledoval, je... sledoval vůbec politiku. jako. No, my jsme byli na tom, na Clubhouseu jsme byli v té diskuzi s se, se Sergejem no, Rakudou a no. ten vlastně, ten jako jsem tam něco na ten, na ten Instagram třeba dá politického, no, no, jakože proti no, Babišovi no. a tak. Ale on to tam říkal, že v té tvorbě jeho zajímá vlastně, že jo, jako to město, ta jeho komunita a, a starat se o to a jako co se děje nějak víc, tak jako vlastně proč to řešit, že jo? Hmm. Ale máš tu, máš tu, v oblasti, že jo, na severu nebo, nebo Moravskoslezském kraji, který jako vyloženě uh, vybízejí k tomu, aby z toho vzešlo nějaký velký jméno, jo? Což hmm. i když si vezmeš, když se podíváš na toho Robina Zůta, tak vlastně on by teoreticky mohl být jakoby ten, ten příklad, který přitáhne Protože já si myslím, paradoxně, přestože, ta, přestože to je v občasné repě agresivní a tak dále, tak furt je to pro tu komunitu těch lidí, kteří v tom žijou, jako dobrý, nebo pro ty děti hlavně, hmm. protože vidějí, že se z toho můžou nějak ven dostat. A já mám furt pocit, že tady vlastně to velký jméno, úplně to velký, jo. Přesně ten rytmus, ten zešel z toho. No, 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 z toho sídliště. A kdo ron, jsou teda tyhle český jména? A tady vlastně který my jako nevidíme třeba, protože to tak nesledujeme. Jako já nevím o někom kdo by vyšel úplně z, no, z chudoby tady. No. Jako možná tady je, já neznám všechny, jo, ale máš tady jako kluky, kteří prostě žili jenom s mámou, jako třeba měli to těžší, jako. Ale jako máš tady jaký spoustu kluků, kteří třeba chodili na soukromé školy, víš co? <laughs> Takže. Mně mm. to přišlo u nás, že to jsou vždycky kluci, co spolu jezdili na skateu, jo. Tak jsem no, to měl vždycky, jako, že ten skate. Nebo dělali grafity a... a, tak, Že ten skate byl ten jako lepící prvek. Jo, jo, jo. Ten skate byl hodně. Byl vlastně tady to té víc no, v to... no. No tak asi to jako ukazuje, že vlastně jsme strašně v pohodě. No, já že tady to ani ta hudba jako ne, ne, že tam jako necítíš nějaký Já jsem, já jsem to teď řešil s, měl jsem hosta Abdula 52, bývalýho šéf redaktora Bumbeb.cz, měl i no. časopis Street, a ten to právě říkal, že prostě v Čechách se tady ty příběhy nejedou, protože pro Čechy je to patos, jako, že si vyšel úplně jako zhoven, protože nevím, jakože vlastně je to tady patos, a když to ty slovenský rapeři říkají, tak jako tady to jo, máme to rádi, ale vlastně je to to na no. Slovensku jako je to, je to příjmaný, protože tam reálně jako můžeš šít úplně jako ze dna vlastně. No tak i v té Americe, že jo, je to vlastně jako ta sociální nerovnost a to, že se jako vydrápeš po tom žebříčku někam, tak tam to je jako podstata toho amerického snu, tak hmm. Hmm. je to jenom vlastně 125. na variace na no, tohle jasně. téma. Jasně. A, jako se... neříkám, že v Čechách není chudoba samozřejmě, jako je, ale nevím o nikom konkrétně, kdo by fakt vyšel z, jako z totální jako bídy. Jo. A ty jména, dobře, tak ne, jako, který vyšli úplně z té totální bídy, ale mimo tu první ligu, která dneska to jako dotahuje na ten mainstream, nebo vlastně už jako se o nich píše. To je ty takový davetel. jako vlastní mainstream, to je, vlastně takovej... nový pop. Jako. OK, Ano, dejme tomu nový pop. Kdo jsou ty další jména jako těch, kdo jdou teďka nahoru a jako my je ještě nevnímáme? To já nevím, koho vnímáš, koho no, ne, taky... jako. Tak... On, on vnímá říze, no. ale tak, tak, hodně, zajímavý, hodně zajímavý je teď Bulhar třeba. Okay. Ten vystřel teď brutálně. No. Uh, tak Viktor Šíně samozřejmě obrovský, Ektor je obrovský. No dobrý, ale tak to Ektor už je taky jako v podstatě mainstream, ne? Ten svůj. No, no, jakoby ano. Ale z těch jako opravdu, ty jsi zmiňoval nějaký romský rapper, nebo... Jasně, Dollar Prince, no. Dollar Prince. Dolar Prince, já nevím, jestli půjde nahoru, protože tam jako hudebně na to samozřejmě má problém, je, že prostě bydlí v Lícu a, a prostě m, dělá si to sám víceméně, takže jako potřebuješ tam trošičku pomoct v nějakých věcech, abys mohl jít úplně nahoru, nahoru, takže tam úplně nevím, jestli úplně půjde nahoru, ale jako hudebně je to určitě jedna z nejzajímavějších věcí, co, co jako tady vůbec vzniká. Hmm. Hmm. Z hlediska DJ. Mě říct zaujalo, že když budeš no, mít 100, 100, 100, 100 000, 100 000 nebo DJ myslím vyče. Pro ja. No, tak producenti, producenti... Tady, tady je spousta velkých. Vyč je vlastně jako světový producent. No, vyč není světový no, producent je prostě obrovský tady, ale je tady zajímavý faktor toho, že uh, tady existuje docela dost mladých kluků, který normálně fungují po netu a prostě prodávají jako do Ameriky beaty a mají fa fakt jako feety s obrovskýma, jako obrovskýma Ačkovýma americkýma rapperama. Mm. A, a třeba Cortez, který prostě bydlí v Řepích na sídlišti a má fakt track s Lil Babym prostě, což je úplně neuvěřitelný vlastně. Že to vůbec je, úplně. Nešli přes tu českou scénu, rovnou začali posílat věci do Ameriky a normálně a není jich málo jako. Vím třeba o pěti deseti jménech kluků, kteří to tady dělají. Okay. A ty taky vydělávají. A to je zajímavější biznes asi o výsledku. Ne? No jasně, tak. Protože tady v Čechách. V Americe hlavně, nebo nevím, jestli v Americe, ale obecně v zahraničí to funguje. Tak dám konkrétně americký příklad. No. Ty jako producent máš 50% z tracku. Jsi ze všeho, co ten track udělá. máš 50%. Na všech jako, platformách ano, prostě... ano, Máš 50%. Okay. To tady jako <laughs> vůbec nefunguje samozřejmě. No. Tady si jako, když to je jako když to dobře dopadne, tak ten člověk ti za ten být zaplatí. A dost často je to zadarmo. Takže, takže tak. A ty, uh, jsem někde čet, už nevím, kde jsem to čet, chystáš s Vičem něco, když budeš mít 100 000 to? No, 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 to jsem řekl jednou. <laughs> to je a to moje, to se, a koukal to jsem, že se blížíš, blíží, no ale blížíš se, blížíš se. Naštěstí to moc nestoupá. Koukal jsem, si přes 80 tisíc, no, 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 lehce. tak uh, už se už jako chystáš formu? Jo, to budu se ještě promyslet. Jestli vůbec to má smysl. Na no, to už zapomněli všichni. A Teď jsem to připomněl. doufám, vy... no, že to všichni slyší. Víč to ví? Vyč, vy, většina na to připravený? Jo, máš to na Twitteru jako. Většina to nedělal Jsem u něj byl. A... Ale ty jo, nevím, no uvidíme. OK, hele, mě zajímá ještě jedna věc, Teď narážím na ten poslední, předposlední uh podcast, který jsi měl. My se tady bavíme a narážíme na to v řadě podcastů jako nějaký potenciální jako generační střet, jo, a když prostě vidíme spoustu lidí, kteří jako nadávají, že nedostávají příležitosti, ale přijde mi, že jako i třeba tvoje činnost jako řada dalších lidí ukazuje, že vlastně ta dnešní doba je v tomhle, že dává všem jako neskutečný prostředky do ruky. Hmm. Jo, že ty vlastně z nuly si fakt, jako, ne, já nechci říkat z nuly, protože tomu něco předcházelo, ale že dneska má každý příležitost si udělat tu svoji vlastní platformu, říkat ty svoje názory, jo? Jako, že vlastně může být svým vlastním pánem na všech sociálních sítích, ale na druhou stranu proti tomu je nějaká vzrůstající, aspoň máme ten dojem, komunita lidí, který jako naopak jsou z té doby jako zaskočený a, a jsou a jako stěžou si na ně. Mm. jak ty to vidíš, tohle? No já ti to řeknu asi takhle. Já jsem před deseti lety dělal portýra v hotelu, vydělal jsem 14 000. A kdybys mi řekl, že za deset let budu, se, budu prostě se docela dost slušně živit tím, že si budu natáčet videa v pokoji jednou za týden si sednu a pokecám s někým, tak jako bych byl asi docela nadšený, takže pro mě tady ta doba je úplně neuvěřitelná vlastně. A jako, a chápeš jako takovou tu sdílenou depresi, nebo já nevím, jak to... Uh, a otázka, jestli ta deprese existuje, jakoby kromě naší No tak Jonáš generace. to, Jonáš to v tom našem podcastu říkal, jako že je in, je bait, jak jsi to říkal, smutnej. On je něco jiného, když... Smutnej, nebo v depresi, nebo jakože to je, a, a strašně to vidíš, jo. Ale on je něco jiného, když je... Uh, se do, se, do toho jakoby narodíš v uvozovkách a když je, že jo, teď bude 30, takže já jakoby, já to beru vlastně jako super, jako příležit, nebo rozumíš, jako nedokážu si úplně představit, že já nevím, je mi 16 teď, no, tak ty to asi musí vnímat úplně jinak samozřejmě. A v čem A ale? může hmm. je to, no, tak ty máš ty, nějaký ty, máš ten nějaký ty tlaky, že jo, na, na sociálních sítích že když nejsi… – No to slyším ze když všech stran. – No jasně. – Že tak, to je jako to strašný, že vlastně ty jsi nucený koukat na ty ostatní profily… – Jo, jako, který... tak to je real, víš co. Hele, já jsem taky měl sociální sítě v podstatě od začátku a zažil jsem jako Instagram, když jsem byl no-name úplnej. Měl no. jsem tam prostě 80 followerů. No. a já to třeba řeknu na svůj konkrétní příběh, tak já jsem měl pocit, že jako repu docela dost rozumím a že třeba jsou tady slavní lidi, který třeba vo, jako tomu zas tak nerozumějí. A třeba mě to sralo. Jasně. Tak to je třeba takový jeden tlak, víš co. Si říkáš, kurva ty vole, proč to někdo, proč to oni jsou slavní tímhle, když o tom vidí u píču. A já o tom třeba vím víc, ty vole. A, a to bych možná měl dělat já. Tak víš co, pak jsem, pak jsem ten jako hněv, uh, Využili no, tak jasně, uděláte, no, jasně ale tak to přece, jako já nevím, tak tohle je vždycky bylo moje nastavení, že jako, že něco štve a tím, že to překonáš nebo se někam posuneš, tak je ten. No ale spoustu je... lidí třeba ví, jak, neví, jak to udělat, anebo to nechce ani dělat. Je no, Jsou jenom tak. na straně, jenom je to sere. Jenom mi vyskakuje vyskakují prostě holky, které je serou na Instagramu. Na mě tohle, Každý den to jako nebo, nebo, jim vyskakují prostě holky, který jsou ubedější než oni a oni chtějí být jako Nebo lidi, kteří jsou vtipnější, nebo lidi, kteří prostě který si vymlou stejnou košili jako ty a prostě v té košili vypadají líp. A to ti prostě je skvělý den. <laughs> Zrovna v téhle košili. V, v téhle košili nikdo nevypadá líp než ty. To... <laughs> ale to řekl přesně. Uh, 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 ne, <laughs> Ale mě jde, protože já to pozoruju, jako bavíme se tady o, o tom často, a přijde mi, že se to vlastně strašně láme, že vidím spoustu lidí, jako seš ty a řada další, který jako tu, tu novou dobu, vlastně špičkově využívají. Přesně, dám jim to tuhle příležitost, oni pochopí, nikdy to není zadarmo, nikdy to není jako jednoduchý. Ale že vidím v obrovsky zvětšující se míře takový ten postoj přesně. Je to strašně těžký vlastně a, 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 tak jako budu scrollovat na tom Instagramu a všichni tam vypadají líp a umějí líp mluvit a, a hezky cvičej. A tak budu sedět a budu z toho mít depresi a mm. budu o tom psát mm. na ten Instagram. Jo, tak ta to jsou všechno jako trendy víceméně, který jsi mohl vidět v Americe dřív. Který, jsem, to... v nějaký podobě došly zředěný, bych tak nějak řekl. Jako. Jasně. A je to trend teda, který no, vše... Vše... Vš... no, to jsou všechno trendy, no jako no, já to podcast. chápu, ale... jsou jaký trendy, které jako přišly z Ameriky, že jo? takže teď jsou tady trendy, ale v Americe byly před pěti lety, dobře. Tak to, to, jako všechno, vlastně všechno, i ta jako de depkařská nálada u... U dětí, v podstatě, no. tak to taky bylo v Americe, jako před pěti lety. Teď zase tam všichni všechny dětské nosí hadry ze sekáčů. Úplně všechny. A vůbec tam nechtěl si značky. A, A to co... jsem taky přijde. Jako, tak... tak počkej, co jsou ty trendy, co sem přijdou, To mě zajímá. Vždy, já noc... Nevím. to je jako... Počkej, u tebe to třeba nikdy... hadry ze sekáčů, pro tebe musí být jako milovník, prostě módy. No, Milovík mod je, modě, <laughs> je, je, je. Mezi... Já nevím, jako, jak to říct víc, jako můžu říct, nevím, nějaký fashion lover, něco ale um, jaký to je trend pro tebe, jo? Hmm. Vlastně docela zajímavý, protože i ty značky jako tím směrem jdou, že ty hadry vlastně vypadají jako ze sekáčů, takže vlastně to dává smysl, je takový trend jako ale třeba prostě fakt na tom TikToku to vidíš, když se podíváš na prostě Instagramy jako bohatých děcek z New Yorku nebo z Kalifornie, tak jako dost, dost části jejich outfitů prostě a, a ono na to je nabalený dalších x věcí, jo, luxusní sekáče, Instagramové profily, prostě teď si koupíš prostě 20 let starý uh, já nevím, Hydra Ackerman prostě archiv svetr za prostě jo. 100 000, jo, takže to prostě to je taková jako prostě je estetika jenom. Ale to se mění a to jsou všechno, Trendy prostě a všechno jsou to trendy prostě. Okay. Hele a z pohledu sociálních sítí, mm. co je pro tebe dneska? A z pohledu formátu tak jo. Co je pro tebe klíčová platforma? Jak ty se vůbec jako na Jako pro mě v tuhle chvíli. Pro tebe jako někoho, kdo tvoří svůj jo. kvalitní obsah. Jak ty uvažuješ o tom, jasně, dám to na YouTube, pak máš nějaké sítě. No. jako co je pro tebe ta strategie dneska, kde vidíš největší potenciál a kam se to posouvá? OK, tak pro mě je nejdůležitější YouTube. Jasně. Největší potenciál vidím na TikToku. Do budoucna. Do budoucna. Proč? Protože to tady bude mít každý, prostě. Tady to bude mít každý. V Čechách to bude mít okay. každý. TikTok. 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 Nebo ne úplně každý, ale jako třeba. To zde... lidí, co má Instagram. Jasně. Nevím. jezdec a pak hodně. Go, je. Prostě, fakt prostě, <laughs> prostě, prostě, hodně. Jasně. Protože... Ne, já si vzlasím, že no. to má obrovský potenciál, nevím, jestli všichni. Ale, ale, ale jako... ještě to jako se neděje. Ale, ale Jonáš říkal, že YouTube je televize pro starý. Hm. No, jako víceméně, jo, protože ty mladý, Jako dneska, to jsem měl podcast s tím klukem, že jo? No. Je mu 18 a jediná sociální síť, kterou používá je TikTok. No to já Instagram má jako Messenger. Takže a Facebook je dead, no. v zásadě, no, taky já tomu no. říkám pohřebiště. Uh, Twitter je takový jako nasledování zpravodajství a jsem tam jako, mi tam něco napíše jako vtipnou poznámku. Je v, Twitter je vlastně fajn, no. protože je to další jako věc, kde můžeš být vidět pro mě. OK. Ale že bych jako hrotil nějak Twitter, to úplně ne. A z pohledu komunikace jako tam, tvýho podcastu? No, uh, Spíše je to jako pro mě to komunikace osobní, jako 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 a často tam ne, no, no, no. no. Takový, jako tam, můžu, vidět, tam, můžu, tam. napsat prostě věci, které okay. nám uh, nenapíšu, napíšu tam někdy prostě vtipnou píčovinu krátkou, někdy tam něco nazdílím, což dneska vlastně ani nemáš moc, kde jako, že bys tam dal odkaz, jako, máš sice stories, ale na to moc jako neklikají. Tak jako když chceš fakt jenom nazdílet něco, tak na tohle je to vlastně dobrý, ty retweety, vlastně jako vidím tam hodnotu mm -hmm. na Twitteru českým, a Instagram pro mě jako je pomalu Nevím, no. Myslím si, že je to pomalu umírající platforma. Já všemě. mám taky ten pocit. Clubhouse. Clubhouse je, nevím, no, to prostě… To, to je jako to, zombík, to, to, to je tak jako to, uh, ne, to, mě to, a… Mě to spíš vede k úvaze… Včera jsme měli rozhovor s jednou indickou podnikatelkou, to s tím nemáme ale ona tam říká, že India, to je, co týká celé Asie, je obrovský nástup audia mm -hmm. vůči videu. Mm -hmm. Když srovnáš audio video, mm -hmm. protože ty hodně jedeš video, Hmm. No, což my jsme s Tomášem dlouho jeli audio a teď teda začínáme jet video, protože nám všichni říkají, že video je pořád jako dobrý. No jasně. No a ty si myslíš to sami? No jasně. Že video je víc než audio. No tak zejména je problém audio monetizovat. Protože to Spotify ti jako nic neplačí. No jasně. To je jasný. A... Prostě na tom YouTube je výsledit, na tom, na tom Spotify tě jen tak někdo jako nenajde. Ty, ty ho musíš natáhnout někde jinde a poslat na to Spotify na tom YouTube to v občas, jako neříkám, Žíkám, že to funguje stoprocentně a skvěle, ale v občas to vyskočí novým lidem, jakože třeba tisícům lidí, jo? A na Spotify nevyskočíš nikomu. Jako když když, o tom, je zaplatí, když No, vlastně zeklamu. můžeš tam být v těch hmm? trendech, ale upřímně, jo, který tady, normální hm. člověk chodí se dívat na, na Spotify, na Spotify na trendu, no. do, trendu, ne, jako, no, kromě jako... A v TikToku teda vidíš co? Jako velkou organiku, schopnost tam mít, jako dávat ty klipy a já TikTok používám i normálně, jak se TikTok používá. Jasně. To jsou tam jedny z mých nejúspěšnějších. Já vlastně TikTok používám úplně normálně, jako normální prostě kdokoliv. Ale dávám tam i tady ty uh, klipy z těch podcastů. OK. Pro mě TikTok, co, uh, co jsem dělal na YouTube dřív, jsem dělal dřív na YouTube jako vtipný videa, uh, fashion, dělal jsem tam holy, dělal jsem tam, uh, chtěl jsem dělat skincare, tak pro mě je tady to Proto vlastně úplně to care. stejný. A, cože? Proč jsi nedělal skincare? <laughs> Proč jsem nedělal skincare? Protože jsem měl husnou koupelnu. <laughs> a na to, jo, jasně, no, žádná, a na to, to ručování v obsahu je jako monetizace ve smyslu placených kanálů, ty jsi ve videu na Hero Hero, což, mm, je, mm. je, platforma nová od Go, Go Auto. Auto. Není od goutu, Go ale od tvůrců Goautu. No, od tvůrců Go Outu, který zase jako dostal docela ránu tou krizí hmm. kvůli prodeji vstupenek a to, to už ani jak se přehodili, uh, to není podstatný. Podstatný je, je tady Patreon, my s tím máme docela slušné zkušenosti, je tady Substack, vznikají další platformy, o kterých zatím nemůžeme úplně mluvit, ale uh, je tady Hero Hero. Jakou s tím máš zkušenost? Kdo si na to sadil? Jo, tak já se s, s těma lidma, co to dělají, znám. Já jsem byl v nějak, u, u nějakého procesu, jako dělání toho, takže byl jsem nějaký tester v uvozovkách, říkal jsem, Todle, tohle, se mi líbí, tady to prostě dával jsem poznámky, co opravit, co ne, co přidat mm. a tak dále. Takže mě to v tomhle vyhovuje prostě hodně, že jako na Patreon, když ti něco nevyhovuje, tak prostě oni to kvůli tobě nezmění. Mm. Tady mám ještě aspoň nějakou šanci, že, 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 se to může stát. No. Hele, a uh, já, v to, já jednu, jak, toho, no, na mm. to jenom navážu. Já totiž pro mě je to jako dost. Jako debata, kterou vedeme, i s Tomášem se o tom bavíme. Mm. Uh, pro mě to je zajímavý způsob, jak dostat vlastně ke tvůrcům, jako nejlepší způsob, jak dostat ke tvůrcům peníze. Mm. Akorát ten trh je ještě poměrně malý. To mm. mě to zajímá tady z toho, jestli si jako myslí, že do budoucna uh, YouTube má dobrou monetizaci, jednu z nejlepších, ale teď jenom tady by, tady, když ti někdo dá peníze, tak tady ti zůstane 90%. Což u YouTube jasně reklama, prostě není to úplný trhák. Hmm. Myslíš si, že se to svične, že, že nakonec dokáže se živit tím jako i placeným kanálem? Čistě jenom pro tebe, podporou té komunity. Jo, já určitě, tak já už jsem, se, já už, uh, hmm. jsem měl na Patreonu, jsem tam atakoval 500 lidí, takže jako tím se uživíš v pohodě. Jako já. Já myslím obecně jako i ty tvůrci jako no, další. Nevím, ale to prostě záleží. Někomu to funguje, někomu to nefunguje. To je to je strašně jako, těžko to popsat. No, prostě. Některým lidem to prostě bude fungovat skvěle a některým lidem to prostě z nějakého důvodu prostě hmm. nebude fungovat vůbec. A je úplně jedno, jak je ten člověk velký, nebo co dělá. Prostě tak to je. Já je... To přesně přišlo, že tam není závislost na té velikosti, což je hmm. prostě to není, nejzajímavější no. věc. Jo, no, ne, jo. podle mě ty musí začít uvažovat u těchto platform úplně jinak v tom, že je to prostě jako normální vztah s těma lidma, že to není jako insertní vztah, že to není, eh, pošlu jim nějaký newsletter nebo to, ale je to prostě vlastně ne každodenní, ale dost intenzivní vztah mm. s těma lidma. A ty jako přemýšlíš do toho úplně opačně, jak je vtáhneš víc do toho, co děláš a nabídneš jim věci, které třeba pro spoustu lidí jsou jako nepřijatelné. Takhle jako uvažovat. Ale mm. no. já to tady, ty placené platformy, já už jsem to měl kdysi dávno, jsem měl Patreon, třeba tři roky zpátky, vůbec to nefungovalo, myslím, na 20 mm. dní. Teď, když začala korona, tak jsem si to udělal a rozjel se to jako brutálně, před okem, že jo. A vlastně furt to testuju, jako co tam dávat, co tam nedávat, co víc, ptám se těch lidí hodně. Jako je to v, super na tu komunikaci, prostě napíšeš tam, koho, jako, koho chcete prostě v podcastu vidět. Jasně. A teď oni ti tam napíšou a tím, že tam není 10 tisíc lidí, že jo, ale je tam prostě 300 lidí, tak ty reálně můžeš každému odepsat. A nevadí ti to, protože prostě ty lidi tě supportují a máš tím úplně jiný vztah. Na tohle je to super. Co všechno tam dávat, testuju vlastně, ne, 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 nemůžu úplně tady dát odbornou jako um, přednášku na, rogu, na téma, jako co, co nám přesně dávat. A myslím si, že taky u, u každého jako tvůrce to fungu, bude fungovat trošičku jinak tohle. No to 100 pro, pro. Tak my tam řešíme taky, jaký hosty máme pozvat, jaký, hmm. je, jaký, je, feedback jako na díly. A mně přijde strašně fajn, že vlastně ty lidi Narazíš, tak to tak narážíš na miliardu lidí, kteří že ty děláš skvělý podcast, nám se to strašně líbilo. Ale pak je strašně rozdíl, když někdo přijde a řekne, jasně, tak jsem ready za to dát i to, že to na to dám, já nevím. No a většinou 5 jsou dolarů. lidi. Přesně no. tak. A, a, jako dám 5 dolarů měsíčně a chci prostě být součástí toho a trošku se na tom spolu podílet. A pro mě tohle je strašně hodno. Jako je strašná hodnota. Jo? Hmm. Protože to i v životě jako je nějaký, jako jedna věc je říkat 20 věcí a pak druhá věc je, uh, prostě říct, toho, jako, to, to reálnou aktivitou, podpořím to jako opravdu. Jasně. No, jako tak to je klasika. Většinou ty lidi, co nejvíc ti píšou nebo komentují, tak to, ty lidi tam v životě nebudou. Pak, pak jsou lidi, o kterých si v životě neslyšel, a pak zjistíš, že půl roku ti tam posuje 10 euro. No, to je uh, mimochodem i regionálně. A nic po to nechtějí třeba. No, ne? tak, i regionálně. Tam když se Jasně. podíváš regionálně, tak samozřejmě, když si vědu poslucho uh, insiderů, tak mm -hmm. budeš mít v Praze 80 A když se podíváš do Patreonu, tak to je celá republika. Jo? Mm -hmm. Vůbec není práha. No. je tam Praha, jasně, ale jsou tam, tedy tehdy jsme posílali že, Patreonům některým, většině v podstatě asi dneska už bloky, tak vidíš ty adresy a, a to jsou opravdu jako všechny, všechny mm -hmm. možné místa, což je pro mě zajímavé, protože ty, by si jinak s tím člověkem neměl žádný kontakt. A vlastně ty Pražáci jsou přesně ty lidi, kteří ti tam jako nepůjdou, protože ty jsou jako zaplněný tou nabídkou, která existuje. A douf si... Na ty adresy je dobrý ten merch, no, že tam jako vidíš, tam s těma lidma teda nemáš kontakt žádný, mm. ale, ale fakt vidíš, že jako třeba v Brně mám úplně bizarně hodně fanoušků, jako, nebo <laughs> a tak, jako. Nebo, nebo, prostě jsou tam ochotnější si koupit merch, jo. to je zase, ne, ne. vlastně nevíš, vlastně, vlastně nikdy nic nevíš. Tak, tak, možná v Praze je to takový, jako, že nosit nějaký tričko. Nosit tričko od tebe jako normální, je, je asi veškeru. fajn nebo normál, ale že v tom Brně jako fakt se jako vyšvihne, že no, si to, já, si, já, si, myslím, že to může být taky faktor toho, že Pražák z nějakého důvodu e, si nechce jako koupit online tričko, jako který po, mu um, pošlo z Prahy. Okay. Jakože hodně často mi lidi psali, abychom uh, můžeme jako, aby jsme obešli poštovní, můžeme se sejít. A jako, Fakt jo? No jasně. A jako, mm, kámo, tak mám nějaký nějakého ten e-shop možná. Jako. Jo. Musíme začít dělat ten merch. Musíme, musíme, vymyslíme trička. No ale merch taky ne, úplně každému funguje. To je, prostě, to je se všem jasně. No, já fotbalový dres je a to na insider. No. Jo. Jo. To si moc Spartanu nekoupí. Ale mě, mě třeba, já jsem měl chvíli, chvíli jsem byl předplatitelem High Class Lopata uh, <laughs> liter boys, uh a boys. off-season. Off jako off-seasonu. <laughs> of uh, a přišlo mi to skvělý, akorát pak jako po těch pár měsících už mě to přišlo tak jako pořád repetitivní, jsem si řekl, jak si dám jako, pauzu, než tam začnu dávat nějaký v obsah zajímavější. Mm. Ale no, jako no, oni tak... jsou, po, podle mě oni jsou příklad, který to vlastně dělají pro tu svoji cílovku špičkově. Jo, oni to dělají skvěle, no. Jako všechno, všechno vlastně. Mm. Jako jsou oni jsou oni, trošku ten příklad toho jako z nuly na sto? No, to nejsou. Jako nejsou, tam není to. Jako uh, ale z oni, oni jsou strašně zajímaví, jako v X věcech. jo. Do té doby, než přišli oni, tak v repu byl fotbal asi tak oblíbený, jako vodní polo. Teď prostě z toho udělali fotbal a rep, prostě no, je. normálně značku, prostě, a úplně jim to vyšlo v tomhle. A to je x takhle věcí, které tam přinesli. A mně to přijde jako, že oni teď jsou takový největší pražský rap. Jako. No a není tam ale strašný faktor, že tam, že tam jako hraje strašnou roli ta nadsázka? Že, jako, že i u toho fotbalu oni se s tím jako, oni se s toho dělají vlastně jako neustále. No prý, jasně, jo? Jasně. Jo? Že jako, kontrastu s řadou věcí. V tom repu je to jako, že tam je to straš jako takový přehrávaný, mm. ale tohle je jako uh, kluci Žižkov uh, a teď jako zpíváme o fotbalu, pijeme u toho Bráník a, a vlastně. Vyděláváme miliony. A, a vlastně vyděláváme miliony. Jo, a ale je to jako legrace je a, je jako le, a kalíma. Jejich největší síla je v tom, že prostě jsou chytrý a, a prostě vědí, jak to mají udělat, jsou upřímní a nedělá jim prostě problém uh, říct na sebe i něco, co prostě ti nemusí být příjemný, no. Hmm. A pak si získáš ty lidi. Třeba u nich konkrétně tak to, takhle bylo, jo. Třeba Labelo, to dělá Bulhar a Labelo, Jasně. tak Labelo udělal první desku jenom o tom, prostě, že je nešikovnej, neschopnej, línej. <laughs> a tady ta linka tam jede furt a prostě a ty lidi to baví a mě to taky baví prostě. Jo, ale přijde mi, že... Že, že se tam je i... začít dělat? No, tak to my děláme v každém podcastu, <laughs> jako, že se praskáme, jak jsme na to, ale Uh, přijde mi tam skvělá i ta linka jako toho, uh, což je spíš ten bulhar, který tam strašně dává takový to jako postarej se o sebe, vybuduj si to uh, u tebe, což bylo podle mě pro spoustu lidí muselo být šokující u tebe v tom podcastu, tam dokonce říkal, jestli to nepletu, uh, že má finanční rezervu, hmm. Uh, hmm. to říkal, na rok nebo něco takového? No, že jako seknou s tou prací a teď jako že každý má tu představu, že jako kalí od rána do večera, jako neví nic o světě. A z toho podcastu vyplynulo, že to má jako dost dobře rozmyšlený. Jo, jo, tak Bulhar to má určitě rozmyšlený všechno. Ale to neznamená, že nekalí každý. No, ne, dne. ano, že to jako kombinuje tyhle dvě, věci. No. dá se to určitě. No. To už nedáme. To už se nedáme. Já už kalit nemůžu. Uh... Ne, jako ty kluci jsou chytrý, tady ty dva speciálně Bulhar, že jo. Když dělal, chodil do normální práce, tak byl za, dělal prostě sociální sítě nějakým společnostem. No, a Labelo dělal copywritera, že jo, v GoAutu, takže ty, jako ty kluci docela ví, co dělají. Neříkám, že to má nějaký extrémní vliv na to, co dělají, ale myslím, že někde pod Prahově určitě jako, uh, ta komunikace jim, ne, jako, jim jde líp, než možná i jiným kluci. Přednějně. Jo, souhlas. – Spousta lidí si myslí, že český repeři jsou dementi. Myslíš, že jsou dementi? – Spousta lidí si myslí, že český repeři Ne, třičký, tak, já jsem to do někoho okruhu psal… – a... to si myslí, to si lidi myslí, to si myslí. – Jakože jim teče slina, prostě. No, – Já jako... jsem to formuloval, dělají to mentálové, nebo je to promyšlená a dobře zorganizovaná <laughs> to to ne... aktivita? – To je v podstatě to samé. – To je jako postoj v řady lidí i v našem okolí. Hmm. Jak ty na to koukáš? No je to prostě problém, no tady, zdejší, bych tak nějak řekl. A to jsme viděli i s tím Izomandiasem, kde šel do toho Forbesu, že jo? a vlastně nedostalo se mu tam toho respektu, jako ani neřeknu, jako který si zaslouží, ale jako který by dostal normální v úvozovkách člověk, jo? Ono prostě tím, že děláš rap, máš potetovaný obličej, tak ty lidi se automaticky, nebo ty lidi, to je zase výraz, jo, ale chápeš, o čemu tak se na tebe dívá jako na nějakou prostě kuriozitu, no. A mně to prostě přijde jako opravdu zpátky, jako v roce 21, 2021 se dívat na to, že jako jsi rapper, tak si že jako… E, e. Jako vlastně přesně, jak to napsala ta Apolena pod tím tweetem, jakože poslouchám podcast Ládi syna, a ty tam říkali, hej. <laughs> Jakože, víš co, hej, jsme počkej. dementi a řešíme tam jako rap, no. Já si myslím, že u toho Forbesu bychom hey. to měli trošku vysvětlit, o co jde, jo? což nebudou lidi pochápat. No ne, pro mě, já se Ale na to dívám. Počkej, počkej, no. počkej, já, já to jenom vezmu. O co jde, jo. Chtěli Izomandiase do svého žebříčku 30 po 30, Izomandias, uh, byl to 30 po 30? Jo. Byl? A, a Izomandias souhlasil… Ne, není. Ne. No je? Ano, izoma 20, je o no. izoma souhlasil… Uh, nabrali nějaký materiál Izomandias k tomu nějaký výhrady, které nebyly hmm, přijatý hmm, hmm. Uh, a, a skončilo to fajtem. Vyšlo to, co on nechtěl, no, no, no. to, co on vlastně neautorizoval a skončilo to fajtem s tím, že Izomandias rozjel prostě tady kluci nejsou profesionální bla, bla, no. bla. To je taková jako nešťastná kauza tohle. jako vlastně mám výhrady i v tuhle jako v téhle konkrétní situaci mám výhrady k oběma. jako No to by mě zajímalo, jaký. To, jak se zachovali. No, no ne, tak protože, ten Forbes, jo. Žil, prostě se zachoval z, mojí strany neprofesionálně prostě. Takhle, my pořád, podle mě, já jsem žádný vyjádření Forbesu teda moc jako nezaznamenal, takže vlastně já vlastně nevím, jak to bylo, ale přišlo mi na to no tom tak... strašně jako zajímavý, že oni to pojali tak, jasně, dáme si 30 po 30, je Zomandia z kuriozita potetovaný, tak ho tam taky jako dáme, že to vlastně na no, vás no. smysl. On přišel a dal jak jsem pochopil, jako dost brutální podmínky. Jestli mě tam chcete, tak tohle. Já dostanu k autorizaci finální text, takovýhle budou fotky, náš manažer bude takovýhle, což ty můžeš akceptovat nebo neakceptovat. Oni to podle všeho akceptovali a pak to, pak to jako skončilo jinak. Takže já to vlastně chápu, protože i u toho Esquire on byl ten, kdo prodal tu obálku. Že jo? On jako nepotřebuje Forbes. Mm -hmm. Aby se tam o něm psal. jemu to, jako pro ně to nic neznamená. Je to střed dvou světů. neznamená, dvou světů. Tak, uh, Já si nemyslím, že kdyby to pro ně nic neznamenalo, tak tam jde. Jako, myslím si, že něco to znamená. Jako. Myslím si, že okay. otázkou je co? Bej 30, 30 po 30 ve Forbesu znamená hodně, podle mě. Jako znamená, jakoby v tom českém je to taky jako nevím, no. Ale prostě Ale obecně ta značka mainstream. to máš jako Vogue, že taky. Prostě je to celosvětová velká značka. Ale okay. jako má to jméno. Tam, podle mě to je to střed dvou světů. jo. Nebudu brát velikost toho biznisu, jako 30 po 30 Forbes má prostě svůj to mainstreamu, který je pro něj z nějakého důvodů určitě taky důležitý, mm, mm. ale a konec konců přestává to z něj dělat tu kuriozitu, o čemž ty jsi mluvil. Mm. Jo? E, za mě média často, souhlasím s Tomášem, když si dáš nějaký podmínky pro autorizaci, souhlasí si a měl by se dodržet. Okay. Druhá věc je, že autorizace, třeba řada novinářů, a já to vím ze svých vlastních zkušeností, uh, to bere tak, že to je tvoje výhradní právo. Jo? Že, že když se rozhodneš, že tu autorizaci nebudeš držet, hmm. tak ji prostě nedržíš. A podle mě jsou to prostě dva světy, jejichž představy se nikdy nemůžou potkat. Tam šlo o jako konkrétní ale informace, že třeba, tam tak, byl no. myslí link, jako že funkce toho člověka, blablabla. To bla, bla. je jo. jedno. Jako, no, vlastně a ta reakce na to, Kterou on jakoby vyhrotil na tom IG, vlastně jako docela dost z pozice síly by to přišlo. Jako že... no, ale tak... tak pro mě to přesně ilustrovalo tu, tu realitu. No, jako jasně, tohle by si jako... před ještě třeba 5-6 let zpátky nikdo nedovolil, a teď je to jako ty nedodrželi jste podmínky, neklape to, jeděte do hajzlu. Hmm. Jako úplně na první dobrou. Hmm. A ty bys to udělal na jeho místě? Hele, ne, ale já nejsem někdo, kdo vlastně na ten mainstream, kdo jako. Ma je trošku mimo ten mainstream. A, a, vlastně jemu to do toho strašně zapadá. Mně to přijde. Jako je, on je, je, to jako dost cool, že pošleš do High Forbes. Ale v druhý větě napíšeš, kupujte si Esquire. Zase tak. OK. Tak časopis, který je o dost menší než ten. Je Forbes. menší a. Ale jako s nima se dohod a ta dohoda evidentně fungovala. Hmm. S Forbesem ne. Jako furt je to nějaký prostě článek v časáku, víš co, kolik Přečetl lidi, co se no, Takhle, a to jako je úplně mochtu, ta druhá mochtu, mochtu, věc. říct, hm, dobrý, tak jděte do píči, vo. ale prostě rozhodce ale... jako jeho právo samozřejmě. Přesně tak. A mně na tom přijde, když se bavíme o tom, dělám, jakože ten přístup toho Forbesu, a on tam zveřejnil nějaký ty SMSky, nebo co no, to no, bylo, no, no. tak si navždy zavřel dveře do, no. jako do Forbesu. Mm. To mi přišlo vlastně strašně přehnaný mm. ve chvíli, když si řekneš OK, Kolik sleduje Izomandiasa na na Instagramu, kolik lidí kouká na jeho klipy, kolik lidí si kupuje jeho merch. A, ko, a když jsem se díval na Instagram Forbesu versus Instagram Izomandias, tak je to zhruba desetku jedný. No. Jo. že jako ty role jsou úplně převrácené. Dvě jiné zase. Jo. A je to no, ale druhá to, věc je, že to je prostě odmakaný. To jsou dva dva jiný produkty zase. Já to chápu, já to chápu, ale on ty ten dosah na těch sítích a ten vliv má vlastně jako tam já se tím jenom snažím říct, že to má odmakaný, že jo, jo, jo. ten, a to ukázal i ten dokument s tím Redballem, jako že to fakt funguje jako celkem dobře promazaný mechanismus, což je jako obrovský předpoklad toho úspěchu. No jasně. Že to nejsou jako pět vyklaných týpků, co jako sedou někam, si jako užít koncert mm. a pak tady nefungou, nefungují, mm. že, jako, že to je trošku jiná liga a um, že pořád ten pohled z té druhé strany typově toho média tomu jako neodpovídá. No, ještě jsem si chtěl k tomu dodat, že jeden follower jako časopisu na Instagramu bude mít určitě jinou hodnotu než jeden follower rapera, jako okay. asi jako rozdíl v tom, v té náročnosti Jasně. toho followera získat. Ale je to tak, jako ty rapeři prostě nejsou idioti, mají SROčka, prostě platí daně a tak dále a tak dále jako. A je to normálně vydřený úplně stejně jako, já nevím, jako, jaká pozice vydělává 10 milionů ročně? Nějaký top manažer? No, jasně. No, tak je tak to, to úplně stejné. Prostě. Mě by to říš, zajímalo srovnat jako milion plus obrat té firmy a obrat třeba Forbesu? To milionu korun, 25 milionů zisk. Forbes. A hmm. no to bude pro ně stejný, totiž. Nebo to bude hodně podobný? Já si myslím, že milion plus tam mám mm, menší náklady, mnohem. Jako. No, to bude. No. Zase ono. Nevím, ale jako... Když taky nevím, jo, tak při, prostě, nevím to jako, hodně a tak dále, to Jako, nevím. že to strašně vypovídá o té nový měnící se době, která jako, kterou spousta lidí jako ne, pořád odmítá jako zaznamenat. toho, hmm. Že pořád lidi říká, aha, tady je médium, ať už je tištěný nebo jakýkoliv, a to je, vlastně… Já jako určitě by se měly ty mé, média jako probrat určitě, no, no, věřím, na... že, tohle poslouchá spoustu lidí jako… A to jsem narážel s těma platformama, e, no. Já si myslím, že, že ta demokratizace, což je teďka jako oblíbený slovo, a ta individualizace je prostě trend, který dřív nebo později zasáhne ty média, že, že... už třeba, když to u nás na info, jo, ty nestavíš na tom, že to je info.cz a stavíš to na těch lidech. No jasně. Jako jede tady paralelně nevím, nějaký denníky, nějaký tady ty velký média, a paralelně tady jede úplně jiný svět, který jako let's chance je mnohem větší, jako a navzájem se jakoby ignorují, což je no, já jako… Se, a no, a ta já se, sna, je ten a já průnik, se jo, snažím to je to, říct, vždy. že ty, tenhle svět, o kterém se bavíme, uh, jako už ten už ten nový svět, vlastně potřebuje ty média hodně okrajově. Přesně, OK, já no. si řekne, tak vlastně bude dávat smysl, když budu na titulce Esquire, nebo budu v 30 po 30 za nějakých podmínek, jako OK, tak to. Ale jeho gro, jeho 90%, 95% je prostě úplně jiný svět. Jo, jo. A podle mě ty média si teď ale začínají uvědomovat, mm. že potřebují výrazně víc ten tenhle mm. svět, který nemají. My, jo, To, něj. To je to, je to samé, jako já třeba průměrně na podcastu, průměrně 50 tisíc byl jsem pátý v křišťálové lupě, v životě by mě nenapadlo, že nevím. Tady ještě možná, jo, ale jako nevím, že mi napsala vlastně prostě Mladá fronta nebo něco takového na rozhovor, nebo chápeš. Jasně. Takže a vlastně, a už, tě, už tě ale... napsal? Nebo ne? Ale nebo měl poč... jsem v příloze hospodářských novin kdysi, ale to bylo jakože že v Hadry a tak. Jo, ok. Byly lidovky, okay. nebyly to lidovky. Jo, lidovky, pardon, ano, ano. Teda jsem to četl. Jo, jo, jo. <laughs> já, <dělal> <laughs> já, hele, já, já jsem dělal velkou já, já se protože jak ty seš přece jenom ne, jako ze skupiny lidí, se kterými úplně často nepřichází jasně. do kontaktu, tak kdybychom se nepřipravili, tak stají no, ne, na nás. Ale tomhle kom... mě, to, mě to, přišlo vlastně strašně, nebo přišlo, přijde mi to strašně zajímavý, tahle část diskuse, protože ty jako seš někdo, kdo pro mě, a to já teda fakt nejsem vlastně jako asi tvoje jako cílová skupina toho, mm -hmm. toho co děláš, pro mě ty seš skvělý nástroj se zorientovat v tý, jako v té oblasti, Ať už je to hip-hop nebo cokoliv no jasně, dalšího, jasně, co tam jasně. vlastně pokryváš. Je, je, je. Mě nenapadá vlastně žádný médium, který bych jako odebíral, mm. abych měl to samý. No. Jasně. Je to úplně mimo no, ten svět, prostě ty je, média v tomhle přestaly plnit tu roli. Jo. Jo? No to právě jsem původně dělal ty podcasty jako víceméně byly jenom o repu. Teď se z toho snažím trošku, nebo ne, snažím trošku prostě je rozšířit, to no. repu, rozšířit, ale já se právě snažím i v tom repu zváci um, zvát si i ty starý, protože mi to přijde důležitý, protože jsem je zažil a přijde mi důležitý, aby ty mladí věděli, jo, co starý jo. a tak dále, ale i ty úplně nejčerstvější. A rap teď v tuhle chvíli nějakých 50% a další, další jsou nějaký prostě témata. Uh, když Z, když to tak řeknu. No, a ty jsi, ale bavili 15, jsme 25. se i o jako investicích nebo jako financích, že tam chceš jako to dostat. Jo, jo, chtěl bych to tam dostat, uh, ale zase. Uh, jazykem mladých, když to tak řeknu, Prostě ne, ne, nebude to styl prostě DVTV, jako prostě pokud bude nějaký odborník ochotný se mnou mluvit na téma, nevím, mladý a bydlení, mladý a hypotéky, mladý a šetření, nebo NFT, máš si koupit tady to, tady to, nebo si máš prostě všechno najeba do hadru. Jo, a když... A když, do hadrů, no jasně, a když bude schopný takhle se mnou mluvit tady tím jazykem, jasně. tak to může být podle mě zajímavý. Kdo to mě ne? No, kryptoměny taky. A, taky. Těch, chystáš něco na to téma? Uh, no, nebo nevím, mě jako krypto, já mám kryptoměny už jako dlouho, ale… Já tady vždycky do to, Tomáše hučím, aby si, vždycky mu dávám tipy, aby si něco koupil, ale furt nechce nic koupit. Vlastně nebo... já jsem točil asi dvě videa, kde jsem se zmiňoval o Bitcoinu, když byl dole a měl jsem nějaký affiliate link na Coinbaseu. By the way, ty jsem se díval, Jako jsou tam šťastliv, šťastlivci, co jsou v tom dílu, jako co udělali třeba 700% pro Trv, okay, okay. Takže všichni můžou být spokojení, co, si to co Ale nevím vlastně, no, mně to přijde taky jako... Možná tenký let, jako já mám, já mám Kdy vlastně na přijde... Bitcoin strašně jednoduchý jako pohled. No. Že jako, Fate base, to, prostě když je to dole, aktivo. když o tom nikdo nemluví, tak to kup. A prostě ne, nedívej se na to a pak se na to podívej za 10 let, jako a možná si koupíš byt a možná ne. jako, Ale jako řešit to takhle na DM. A je to jako. Bě... Já do to toho vlezu. Velký rozdíl mezi bitcoinem a těma zbylejima krypto no. Protože bitcoin je na spoření. No jasný, je na dlouhou no pozici. Já mám těch ty šitkoiny jako takzvaný jsou, jo, jo. jsou na rychl, rychlou obrátku. Jo, jo. Já ale, jsem teď... ale není to úplně... Nebo nevím, já jsem prostě v uh, roce prostě 2018 říkal, ty vole, že to nahoru. Zase jsem 100 litrů, poslal jsem je tam. No a prostě během 4 měsíců jsem to skoro všechno projebal na těch tradech, že jo. Na těch tradech, ty vole, to, to teď nahoru. Tak jsem to tam dal, vyjelo to nahoru, já yes, prostě pak jsem to poslal do jiný, zase do jiný, zase do jiný. A pak to najednou šlo dolů a zjistil jsem, že tam bylo Fakt málo, na, na konci třeba před rokem jsem měl 10 tisíc korun z těch 100 000. Jo. Kdybych za to koupil tehdy Bitcoin, mám třeba transakci, kdy jsem koupil Bitcoin za 5 tisíc euro, za 1000 euro jsem ho koupil. Já jsem si říkal, no, tak tohle bych si býval nechal, ale teď je to mnohem lepší. Ale mě to. Já v tom vidím jako dva rozměry. Já jsem si s dal legraci, protože tuším, že dokonce ty jsi mě pozval, na, na Clubhouse jsme se potkali v nějaký mm -hmm. růmce. Uh, kde se jako lidi kterým bylo podle mě mezi mm -hmm. 15 a 18 mm -hmm. se bavili jako o jo, jo, svém to vlá, investičním byla, to, to byla geniální skupina a mále, Já než. jsem si z toho udělal jako legraci na Twitteru že jsem tam napsal hele jestli někdo myslíte finanční gramotnost jako vážně tak okamžitě naklusejte do na Clubhouse do těch Jasně, do těch, ale... růmek, protože tam ty děti vlastně jako řešejí trochu co s penězma svých rodičů který dostávají jako na kampesní no, a a ty lidi se tam jako říkali, no tak jako proč, proč, se do toho jako navážíš? A mně přijde vlastně skvělý, že se ty děti e, o tom bavějí a řešejí to. Možná než by si řekl, hele, to na do, jak ty říkáš, najeba do hadrů, tak jako řešejí bitcoiny. Na druhou stranu, to, jak se o tom bavili, mně přišlo vlastně úplně brutální, protože to bylo takový... Jako děsivý, no, děsivý v tom, že oni ty investiční rozhodnutí dělali jako, hele, kámo, Tamhle na TikToku se sleduju nějakého borce a ten tam zrovna teď jako řekl, že jako do tohle bych to měl nadspat, tak to tam dám, tak to tam pošlete taky, jo. A to je realita. No, ne? já vím, a, a dokud, dokud, ty nedokážeš ty lidi, co o tom třeba vědí něco, je na nedostaneš na ty platformy, platformy které ty lidi konzumují. Tak je to úplně k 10 můžeš desetkrát do a DVTV, přesně k TV, víš tomu co? jsem já směřoval, jako děte na ten Clubhouse. No. nebo no. ať si ty nějaká investiční společnost udělá kanál na no. Na TikToku a těm lidem. No tam dělá nějakou finanční gramotnost, protože přesně expert na finanční gramotnost, který půjde k otá do otázek Václava Moravce nebo do DVTV, mluví k lidem, kteří už jsou většinou finančně gramotní, anebo jim není pomoci. No nic to jo? nezmění, že? Nic, nic nezmění. se nestane. Nic. nic to nezmění. No ale to já tam vidím, jo, to je jedna věc, jako finanční gramotnost, a druhá věc je změna chování toho trhu, jo, že, že měl si. Trh, který se rozhoduje na základě fundamentu a teď máš trh, který se rozhoduje na základě jako víry. Prostě mm, něco mm, jako totálně alternativního, mm, neexistujícího. Ale ty... A teď je ta debata. Jo. Není ten pohyb na těch sítích a, a jako ta, ta masa, která se hejbe, a sledování pohybu té masy, která se mm, někam hejbe, mm, není to ten nový fundament. Jo. ale jako není v podstatě v tom našem vidění světa, ale když to jsem já typicky, jo, když to vemu já, koupil jsem třeba nějakou kryptoměnu na začátku jedna za 5,50 přepoštu na koruny, podal jsem jí týden zpátky za, za 51. Jo. To je přesně ono. Sleduju pohyb masy. A ty velký investoři přejdou na... Samozřejmě vycejtějí šanci a cejtějí a přejdou na, na tenhle ten nový jakoby trend, který tady dřív neexistoval. dřív ta samotná víra ti nestačila pro to, aby si hejbnul s cenou že jsi tady neměl ty sociální sítě, aby se hejmu s cenou nějaký akcie nebo nějakého papíru nebo čehokoliv jiného. Mm. Uh, takže si myslím, že to s tou finanční gramotností jako až tak úplně nesouvisí. ty no, lidi jasně. si to potřebují zkusit, že tady je nějaká poptávka, ta se nějak hejbe. Mm. Je to vlastně furt to samé. Mm. Akorát, akorát je to jiný fundament. Mm. Jo. Takže si myslím, že. A ale finanční... ta finanční gramotnost, tam jsou jiné věci, než jako jo, jenom kryptoměny. Jo. Ale jestli budou lidé je investovat no. do bitcoinu malí děti, svoje kapesní za mě jako cajk. <laughs> My jsme to dávali za, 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 za nebo říkat za co. To co je ček, no. A nebo to to, je ček, ale, no, ale nevím, hele, já jsem si třeba, nevím. V, mě neděsí, kupoval. že se o tom baví a že to řešit, to považuji za pozitivní. Mě jenom vadí, že ta konverzace je úplně jako nahudila. Že ty rozhodnutí, které oni dělají, které jsou asi o docela penězích, jsou jako, hele, Wow, tak Třeba to má ten efekt, že se jako spálej a, a příště toto, ale jenom jako… Oni se jo? takže ona pak ve výsledku není úplně nahodilá. Oni jenom sledujou prostě, kam, kam se jako jde zrovna. Kdo jim řekne a jde se tam. Jasně. Jde se ale, pro Gamesport. Ale jsou tam, jsou tam prostě jiný témata jako já. Třeba když vemu sebe jako příklad, tak já jako rozhodně jsem nešetřil ještě třeba před dvouma rokama nic jako. Prostě mm -hmm. co jsem měl, to jsem utratil, i když to bylo třeba, nevím, když to bylo 20 tisíc nebo 200 tisíc, prostě jsem to všechno utratil za ten Nebyl měsíc. Dohodu. No, No. A tohle mi přijde taky jako, Hmm, nevím, tak třeba tohle je téma pro mě, víš co, protože si myslím, že třeba za poslední tři roky jsem si mohl ušetřit na to, abych čáhl na, na hypotéku. Přesně A já tak. jsem to neudělal. Přesně A tak. teď mám třeba doma za půl milionu boty. A jako víš co. <laughs> to neříkej, to vůbec neříkej. Nebo <laughs> někdo přijde domů, ale, někdo ale, přijde domů. Ne, ale. ale uh, já tohle, při, přesně o tomhle jsem mluvil, že no. tam není, no. že OK, teď je cool Bitcoin nebo nějaký jiný kryptoměny. Tak ty jo, na TikToku se bavíme o tom, tak tam nasypem věci, pak část najebem do hadrů. Místo toho, aby ty lidi, a souhlasím, že chyba asi nebude úplně na jejich straně, tam bude na straně rodičů a řekněme vzdělávacího systému a schopnosti jako se k ním dostat. Že tam není ten základ, který řekne, hele, Jasně, ale nechte si něco, co jako dáváte na stranu, hmm. máte nějakou to, protože všechno najeba do hadru nebo to najeba do Bitcoinu prostě může skončit strašným průšvihem, hmm. Jo? Hmm. Já tam vidím jako souhlasím s tím, ale uh, ten jako světové financíství se mění, jo, A ty, ty jsi si sám říkal, že jedním z trendů je přesně sekáčový hadry. Já si myslím, že přesně ta přehlcenost, jo, a, uplatňuju to i v té výchově, že vlastně jako nevomezujeme třeba našeho syna v přístupu na počítačů, na čemu, protože ve výsledku si myslíme, že v jednu chvíli zavládne přehlcem a on toho prostě jako přestane nechá a začne dělat něco jiného a funguje to. Hmm. Jo? A ty děti už nechají ty hadry. Ne, no, oni ve výsledku dospějí k tomu, že oni vlastně nebudou chtít ty hadry a budou jim sačit ty z toho sekáče. Jo, jo. A oni to radši. A, a do toho přichází to finanční svý, který se zpřístupnilo, brutálně se zpřístupnilo a hmm, všechny ty hmm, fintechové hmm. firmy hmm. Uh, vlastně ty produkty zpřístupňují, hmm. což je dobrý podle mě, jo, protože si jako šáhnou na ty peníze. Jo. A mě ten směr, já jsem sice boomer, ale jako přijde mi, přijde mi dobrý, no, přijde mi dobrý. Já si myslím, že uh, přesně, jo, když budeš mluvit o těch hadrech, když, když udáš nějaký vymaní z toho repu a budeš víc mluvit o těch hadrech a víc o těch investicích, tak dokonalý prostě. Jakoby kdo jiný by jim to měl říkat než ty, že jo? My jim to asi neřekneme, no jiná se poslouchají. Kromě Double J teda, nebo kdo? Double je taky 2,40 by the way. jasný, on, jasný tak to je jasný, že nás poslouchá. <laughs> jo. Takže uh, za mě to je do podporu, no, 100%. OK. Tak jdeme. No tak, jo. tak děkujeme. Super, jsem díky, a, a ani, jsem, ani, Jsem, nebyl nervózní. No, není důvod. Vůbec, vůbec. Jsme hodní. Děkuji hodně štěstí. Hele, hodně, hodně. štěstí a jdeme na... Byl mým z TikToku, by the way. Cože? Tady to. Jo, jo. <laughs> Nejsem nervózní. <laughs> uh, jo, na by to udělal radost. Jdeme na bonusovou část. <laughs> <laughs> jdeme na bonusovou část.